Vítám všechny diváky u dalšího pokračování Skyrimu. V dnešní epizodě bychom tak měli dodělat ty questy a questíky, které tady nám zbývají, a měli bychom se pomalu, ale jistě připravit na přesun do další državy. Takže využijeme toho, že je tady kovárna, vyrobíme si nějakou zlatou rudu za pomocí kouzla, to je všechno, víc už nemáme, ale využijeme ty peci, vytvoříme si zlatý siličky a ty bychom pak mohli v kovárně přetvořit do nějakých šperků. Úplně ideální by bylo, kdybychom k těm šperkům ještě měli nějaký drahý kameny, ale to bohužel nemáme. Tak aspoň obyčejní zlatý náhrdelníky. Nakonec i díky tomu trošku tu kovařinu vytáhnem. Sice to jde opravdu hodně pomalu, ale to nevadí. Na 80 nám zbývá zhruba půl levelu. I don't claim to be the best blood. The finest weapons and armor. No a pochopitelně využijeme toho, že tu máme tu kovářku a něco jí střelíme. Máme tady ty unikátní zbraně Eduj a Okin, ale to asi prodávat nebudu, přece jenom je to jedinečná věc. Zbavíme se něčeho jiného. Máme tady tu ebenitovou helmu a my teďka už nosíme tu okouzlenou, která nám dodává navíc manu. Takže tuhle můžu s klidem prodat. Prodáme nějaký železní boty, které tady máme. Nějaký cenosti, šperky, jasně. To se zbavíme taky. No, vita. Tak, sice má o dva zlaťáky míň, ale to je jedno, já jí to nechám se slevou. Každou chvíli by mělo začít svítat, nicméně ulice města jsou zatím takový poloprázdný. Dokonce ani tady na trhu zatím nikoho nevidím. Lidi jsou pořád zamčení uvnitř. No, tak ale skočíme aspoň sem. Nakonec každá správná hospoda má otevřeno non-stop, že jo? Welcome. Let me know if you want anything. I think I got a clean mug around here somewhere. Čistý korbel? Jo, I enjoy this work well enough, but I'm ready to retire. I've been thinking of selling the inn to Isolda. Tak co, nějaký zajímavosti? The companions in Jorvasker? They're recruiting new members from what I hear. Jo, něco takového jsme slyšeli, ale já teďka se k ním připojovat rozhodně nechci. I should have guessed as much. Your kind sticks to that college in Winterhold, as well they should. You'd never think to learn from a Nord like the Jarl's wizard. Let's sate that appetite, hm? No, koukám, moc peněz nemá. To jí toho asi moc neprodáme. Možná nějaký mizerný elixíry, který tady jsou. Jo, to by šlo, ale tím to víceméně končí. V kůmu prodávat nechci. Jednou bychom ji taky konečně mohli ochutnat. Jaký to bude, když do sebe kopnem místní drogu. If it's work you're looking for, a co tamhle? Are you thirsty? Hungry? Jestliže má nějakou vlastní nabídku zboží, a ne, koukám, že to mají dohromady společně, no tak to nic. To si tady nepomůže. Pojďme ven. Když se podíváme na mapu a zamíříme se sem, do oblasti Siročího kamene, tak my máme plnit úkol pro tu kněžku, která se stará o ten strom, který roste na náměstí Bílého průsmyku. Ten strom jim usychá a naším úkolem je nějak získat mízu jakéhosi jiného magického stromu a díky tomu ten strom tady ve městě snad nějak opět oživit. Ale ta kněžka nám říkala, že nejprve musíme sehnat nějakou kudlu zvanou zhouba kopřiv. A ta by se měla nacházet právě tady. Tak si myslím, že bychom tam mohli vyrazit. Nakonec je to místo, které už známe, už jsme tam byli, takže to půjde velice rychle.
No. To bychom měli, sakra. To není zrovna příjemný přivítání. Nějaký šílený čarodějové, nebo co to je? Tamhle další. A ještě tamhle dole. To tady měli nějakou čarodějnickou slezinu, nebo co? Hromada šílených agresivních ježibab se sešla tady na jednom místě. A nahoře mají ještě vranici. To bude nejspíš nějaká jejich vůdkyně. Nebo tak něco. Jdeme na ní. Ty hlušná ježibabo. A jsi zpátky do hrobu, no fuj, to je ošklivá. Uf, tak to bychom měli. Vranice je tuhá, bludné obvazy, pera vranice a hlavně zhouba kopřiv. No jako zbraň to není zrovna ideální, navíc na dýku je to nějaký zatraceně těžký. Ale my to potřebujeme. A navíc je to unikátní předmět. Unikátní zbraň. Pak tu máme truhlu s nějakýma dalšíma věcma. Uchvatnou výzdobu. A hele, tady probíhaly nějaký rituály. Můžeme zkusit něco odšarovat, ale my nemáme co. Tak si jenom poberu nějaký ty věci, které tady jsou. Smrtičku, pařád vranice a tak dále. No. Tady mají dokonce mrtvýho Sprigana. Říkám si, jaký nechutný rituály tady museli provádět. Přitom v momentě, kdy jsme tady kdysi dávno přišli my, tak tady téměř nic z toho nebylo. Tady dokonce kostlivec. Další truhla, zamčená, ale to nebude problém dostat se dovnitř. No, zdá se, že to je všechno. Víc toho tady asi neobjevíme. Takže zhoubu kopřiv máme a můžeme se vrátit zpátky do města. Tím už je tady ve městě krásný den, poměrně jasná obloha, i když no, skoro to vypadá už jako takovej podvečer, jo. Přece jenom během toho rychlého cestování ten čas taky rychle ubíhá. Ale i tak jsou lidi pořád venku, takže toho využijem. $62, no to snad ne. To si toho od nás teda moc nepořídí. Taky prodáme alespoň nějaký knížky, které jsme už přečetli. No, a tím to víceméně končí. Už prachy došly. Tak kde pak je ta knížka? Vždycky se pohybovala v blízkosti toho stromu. Nicméně tentokrát tady nikoho takového nevidím. Tak si říkám, kde ji máme hledat? Možná bude tady v tom kostele. Chrám bohyně Kinaret.
Jo, jasně. So, have you gotten Nettlebane back from those filthy Hagravens yet? No, víš, že jo, zhouba kopřiv už je naše. Well, I honestly didn't expect you to come back. Of course, I'm glad you did. Now, I don't really want to touch that thing, though. Do you think you could handle the next steps? No, myslím, že za patřičnou odměnu žádný problém. Eldergleam Sanctuary Grove is to the east of here. You can use Nettlebane to retrieve some of its sap. Jo. Takže musíme najít to místo a získat odtamtať z nějakého prastarého stromu jeho mízu. Jasně. Tak jo. Otázkou je, kam nás ten quest vlastně zavádí. Prý někde na východě. Jo, počkej, to bude tady. Aha. Tak v téhle jeskyně jsme ještě nebyli, ale pohybovali jsme se v blízkosti. Takže to nebude žádný problém se tam dostat. Prostě se přemístíme sem, to je asi tak zhruba nejblíž, a do té jeskyně dojdem. No, mezi tím už padla tma, což teda není zrovna dobrý, ale nějak to zvládnem. Tak, já si asi dám na tu jeskyni značku, abych přece jenom věděl, kterým směrem to je. A pojďme tam. V téhle oblasti, v těch šílených nížinách, s různýma jezírkama a unikajícíma výparama, sírou a tak dále, jsem zjistil, že se docela daří některým různým poměrně neúplně obvyklým rostlinkám, jako je třeba tady dračí jazyk, ale taky jazbajský hrozny, který potřebujeme pro náš quest. Takže třeba se nám cestou podaří nějaký najít, když je pravda, že ve dne by se teda hledali daleko s nás, jo. To teda jako... obávám se, že nebudu schopen takhle v noci najít. Ale jo, tady máme jedny. Ještě kdybychom jich tak dokázali najít 5, abychom rovno mohli ohlásit splnění toho úkolu. To by bylo parádní. Uvidíme, třeba se nám to podaří. Je nějaký oltář. A na něm hromada kamenů duší. Já si je vezmu. Někdo je tady nechal. A je tu nějaká knížka. Tragédie v černém. Lidový příběh z času před vpádem zapomnění. Dremora se pohrdavě zadívala na mladého chlapce. Nemohlo mu být víc než 17, na nejvýše 18 let. Mládí na vrcholu sil. Ty, že jsi mě přivolal? Máma říká, že jsem nakouzla dobrý. Jednoho dne se stanu mágem. Oho, možná dokonce i arcimágem. A kolik toho ví o magii tvoje máma, chlapečku? Máma je čarodějka. Zabývá se očarováváním na magické univerzitě. Aha, další fušer, který strká nos do mystických umění. Nepochybuju o tom, že je jenom lehce podprůměrná. Sklapni, já jsem ten svitek četl. Já jsem tady od toho, abych říkal tobě, co máš dělat. Dremora mlčel. Příkaz ho donutil držet jazyk za zuby. Chci vědět, jak vyrobit kouzelný šaty. Potřebuju je pro ní k narozeninám. Dremora na to odpověděl dalším mlčením. Musíš mi to říct, taková jsou pravidla. Tím se Dremora osvobodil od předchozího příkazu a tak odpověděl. Nejdřív budeš potřebovat kámen duše. Náhodou tu jeden mám a rád ti ho přenechám na tak vznešený účel. Pravdu? A k čemu mi bude? Dremora mu se skrytým úsměvem podal matný černý kámen. Nestačí jenom seslat kouzlo na neživý předmět. Magie potřebuje myšlenku, záměr, vůli a emoce.
Duše dodává kouzlu sílu. Čím silnější duše, tím mocnější kouzlo. A jak velká duše je v tomhle kameni? Žádná. Tenhle je zatím prázdný. Budeš ho muset naplnit. Ale tenhle kámen dokáže snadno pojmout i tu nejobsáhlejší duši. Víš, jak se to dělá? Ne, řekl mladík mrzutě. Dovol, abych ti to ukázal. Sešleš kouzlo. Takhle. V konečku jeho prstu náhle vyrašly úponky kouzla pro polapení duše a obklopili chlapce. Mladíkovi se rozšířily oči hrůzou. Nic necítím, stěžoval si. A co teď? Zeptal se Dremora a zatěl spáry do mladíkova hrudního koše. Jeho srdce stihlo dokončit ještě jeden poslední tep, než bylo vyrváno z hrudi. Dremora rychle chňapl po černém kameni duše a vzal si ho zpět právě v okamžiku, kdy mladík zemřel. Jeho duše se pokusila uprchnout, ale kouzlo ji polapilo a vtáhlo ji do kamene. Pouze černé kameny duše mohou zadržet i duše lidí a elfů. Tvá matka tě zjevně nikdy nevarovala, že nemáš přijímat dárky, které ti dobrovolně dává vyvolaný Dremora. Konstatoval škodolibě nad mrtvolou. Zruší se tím vyvolávací kouzlo, víš? A vyvolaný se osvobodí od toho, kdo ho vyvolal. Tak, a teď se zajdeme podívat za tvou matkou. Konec konců mám tu ještě jeden černý kámen duše. No, tak to byl docela dobrý příběh. Toto ten klučina poněkud nezvlád. Tady máme další jaspajský hrozny. Teda, já bych opravdu chtěl se tady zdržet do té doby, než ji najdeme všechny. Už jí zbývá jenom tak málo. Snad dokážem. Ale samozřejmě daleko z nás by se je nacházelo ve dne. No nic, podíváme se zatím do té jeskyně a třeba až vylezeme ven, to třeba už bude ráno. Teď jenom zjistit, kudy se do té jeskyně vlastně dostat. To je právě to. Měla by být někde tady kolem toho kamene, nebo možná o kousek dál. Tamhle, jasně. Svatyně praotce stromů. A výborně. Další hrozny. A dokonce lepka, ale tu teda nechci. Jo, už jenom dva. To dáme, věřím, že to dokážem. Jo, poslední jazbajský hrozny. A teda, neříkejte mi, že nedokážem najít. No, ale teď se podíváme dovnitř. A tady máme krásný vyobrazení jednoho z automatů Dvemerů. Zatím jsme neměli tu čest je poznat osobně. Věřte mi, nijak mi nechyběj. Pojďme podívat na ten úžasný velký prastarý strom. Měl by růst někde tady v jeskyni. To je trošku divný místo na strom, že jo? Ale opravdu to tady žije. Teda. Něco takového bych teda v jeskyni asi neočekával. Dokonce tamhle je nějaký chlápek. Otázkou je, jestli je to přítel nebo nepřítel. Vidím, že se mu u pasu houpe palcát. Hello there, friend. Come to enjoy the sights and sounds of this beautiful sanctuary as I have. Truly remarkable, isn't it? Jo. Co si zač? Well, Elder Green Sanctuary, my friend. If you have any questions, speak to Asta. Kinnereth humbles us with her beauty. Vypadá to, že nemá chuť na další hovor. Ale zdá se, že těch lidí se tady objevuje mnohem víc. A tohle bude ten megastrom. Teda. Jako ten pohled stojí za to. Amazing that such beauty could exist in a place as desolate as the volcanic tundra. You are in Elder Gleam Sanctuary. Just a small glimpse of what beauty Kinnereth has to offer. Wonderful place, isn't it?
Yes, my friend. Though no one has been able to get close to her for as long as I can remember. As you can see, Eldrigleen's roots are large and stretch far, blocking any path to her trunk. Though, believe it or not, there are rumors of a weapon that even Eldrigleen herself would lift her roots for, more out of fear than respect. Čirou náhodou mám pocit, že tu zbraň máme. The rumors were true. I beg of you, don't harm the tree. Nothing good can come of it. No jo, ale když my máme svůj úkol. Co pak máš v brašně? Ale to by byla krádež, to ne. To radši neudělám. Ještě ty lidi tady naštvu a kdo ví, čeho jsou schopný. Nicméně, vypadá to, že se nám ten quest nějak komplikuje. No, zkusíme se dostat až nahoru a uvidíme, co tam vlastně je. Podle toho, co ta holka říkala, není možný se k tomu stromu dostat přes ty kořeny. Což o to, kořeny bych viděl. A jo, ale... aby to neskončilo nějakým velkým průšvihem. Já bych to nejradši chtěl vyřešit nějak mírumilovně. Jenom si nejsem jistý, jestli toho budeme schopni. Pokud ty kořeny zkusím napadnout, věřím tomu, že se zadaří a že budeme moct projít až k tomu stromu. Otázkou je, co se pak stane. Říkám si, jestli by to vyšlo celou tuhletu záležitost vyřešit nějak, řekněme, mírumilovně, jak vůči tomu stromu, tak i vůči těm lidem tady, a zároveň, abychom dokázali ten náš úkol nějak rozumně splnit. Jenomže... Welcome to Eldrigleen Sanctuary, my friend. Jenomže... You don't know what you're being. Já zkrátka nevím. There will be consequences if you harm that tree. Leave this place. You're not welcome here anymore. No jo. Já to tady nechci udělat v to nějaký pořádný virvál, jako líbí se mi to, ten výhled je parádní, vodopády, jo, tak kdo ví, co by se stalo, kdybychom do toho stromu opravdu začali již čouchat tou dýkou. Ale existuje nějaký způsob, jak tuhle záležitost vyřešit po dobrým? To je otázka, na kterou zatím nedokážu dát žádnou odpověď. Zkusíme se vrátit zpátky. A budu se snažit najít nějaký jiný řešení. Pravdou ovšem je, že mě zatím žádný jiný řešení prostě nenapadá. Možná by nám ta knižka v bílém průsmyku mohla nějak pomoct. Je pořád pořádná tma. Ale zkusíme tady najít ještě... Jo! Aha, paráda! No, nicméně... Mě by teďka ze všeho nejvíc zajímalo, jak vyřešit tu záležitost s tím stromem. Musím se vrátit zpátky do města a uvidíme, jestli najdeme nějaký řešení, nějaký jiný způsob. A než jsme sem došli, tak už máme opět další den. Jo, to mě vyhovuje. Divine smile on you, friend. You should try the venison. It's delicious. There's a nip in the air. Cold won't be good for my crops. Never is. My favorite drink, buddy. To není někdo, koho bychom hledali. Já hledám tu knižku. Tady, ne. To je nějaká holka. Please tell me you have news of my son.
je. Do you have the Elder Gleam sap? The hags are hateful of anything which grows from the earth. They made the weapon strong against the natural world. It's the only thing I've even heard of that could cut Elder Gleam. Stick it in, give it a twist, and the stuff will just flow out. No jo, ale ty lidi tam jsou proti. A řekl bych, že proti bude i ten strom. May Kinnereth's winds blow you to fortune. Was I correct in hearing that you were traveling to the Grove of the Elder Gleam? Aha, nějaký týpek se tady objevil. I am a traveler, a pilgrim. I follow the voice of Kinnereth wherever it can be heard. I've dreamed of seeing Elder Gleam for years. Might I travel alongside you? I promise not to get in the way. No, pokud nám pomůže to nějak vyřešit, tak jsem rozhodně pro. I thank you for your kindness. Sice to je nějaká divná osoba. Make it quick. Nepůsobí na mě zrovna důvěryhodným dojmem, ale to nevadí, je to lepší než nic. Takže, vracíme se zpátky na místo činu. A máme tady parádní vyobrazení draka. Tak, ten chlápek je tady. To je super. Vchod do jeskyně je tady taky, pořád ještě. No, pojďme na to. Třeba nám ten chlap opravdu poradí, jak to vyřešit nějakým, řekněme, pro obě strany výhodným způsobem. Jedna strana, to je ta knížka, jednoznačně chce mízu toho stromu a je jí úplně jedno, jak ji získáme. Ty lidi, kteří sem přišli uctívat ten strom, naopak jednoznačně tvrdí, že nechtějí, abychom se vydrápali až nahoru. Chtělo by to najít nějaký rozumný kompromis. Otázkou je, jestli ten chlap, který ho táhnem sebou, nám dokáže nějak pomoct. No, tady máš svoje kolegy. Jsou podobně praštění jako ty. Co teď s nima podnikneme? It's like it was in my dreams. Jo? Kam jako chce, abychom ho zavedli? Jako ještě blíž k tomu stromu? A tady už jsou kořeny, no. Kvidá už to nepůjde. Co teď? I can't believe I finally made it here. No jo, tak seš konečně tady. Yes, yes, I haven't. A co jako já s tím? Nějaký nápad, kámo? Já totiž žádný nemám. Úkol nám pořád říká, získej mízu praotce stromu. Není možný tam tudy projít. Tak já do toho teda, počkat, tomu se chce prát. Ten klid. Jenom do toho trošku šťouchnu, do těch kořenů. Radši se nedívej, možná to nebude zrovna hezký pohled. Jo, zvedá se to. Tak, výborně. Ještě jeden. No, I hear you were a woman of violence. What exactly are you intending to do here? You would violate this marvel of Kinnereth's glory to fix that half-breed stump in Whiterun? That's abominable. Barbaric. I'll have no part of this. Why didn't you tell me what you intended? Ještě nám zkus vyhrožovat, ty jeden blasáči. Všem, pokud máš nějaký jiný nápad, tak jsem s ním. Well, yes. There is something. It won't repair the tree back at the temple, but we could bring them a new one. Jako, že by si vypěstovali nový strom zase od začátku.
No, to jim asi pár stovek let potrvá, než doroste té velikosti. Ale dobrá, možná by to šlo. Follow me. I think I can convince the tree to help us. Tak jo. A radši tu dýku zase schovám, aby si ten strom nemyslel, že ho chceme zabít, nebo tak něco. No. A teď bude jako promlouvat s tím stromem, jo? The Elder Gleam has blessed us with a sapling. You should take it to Whiterun. Danica will want to see that the true blessings of nature lie in renewal, not a slavish maintenance. Jo, hezký. I believe I'll stay here and bask in Eldergleen's warmth a bit longer. Good luck on your travels. May Kinnereth's wind carry only the sweetest scents. Speak. Tak, tohle si mám vzít, jo? Stromeček, malej. Máme ho tady někde? Máme tu spousty různých úkolových předmětů, tady. Semenáček pravce stromů. No. Tak, asi to není tak úplně to, co ta knížka chtěla. Ale to nevadí. Vlastně bych řekl, že se nám to podařilo vyřešit docela dobrým způsobem. Nakonec nikdo nedospěl k nějaký újmě na zdraví, takže by to mělo proběhnout v celku v klidu. Schválně si zkusím promluvit ještě s těma lidma, jestli už jsou s náma za dobře, nebo jsou pořád naštvaní. Jsou naštvaní. No, ale na to jim kašlu. Ten strom je v pohodě, nic mu nehrozí, žádný problém. Myslím, že to byl sice trochu komplikovaný úkol, ale věřím tomu, že jsme to zvládli dobře. Co říkáte? A zkrátka, když je to možný, tak jsem přístupný nějakým, řekněme, rozumným řešením, nějakým těm kompromisům, aby obě strany nějakého konfliktu zkrátka získaly něco a byli spokojení. No a teď v rychlosti skočíme tady na ten statek a odevzdáme Jazbajský hrozny. To je ten statek, kde ty dvě, tuším, že to jsou elfky, pěstujou vzácný nirnský kořeny. Že my jsme jim tu zahrádku poněkud, jak to říct, prostě jsme vyzbírali, co tam bylo, no. Takže schválně se podíváme, jestli jim nějaký další kořeny mezi tím dovyrostly, anebo ne. Protože my ty kořeny pořád potřebujeme taky pro náš úkol. No, zdá se, že jim tu nic neroste. Any luck locating those Jazbay grapes? Ne, na prodej to nemám, ale mám tady ty hrozny. Fantastic. I was concerned I had asked for too many, but I'm glad to see you proved me wrong. Let me at least give you something for your efforts. Finding all of these couldn't have been easy. Or cheap. Lektvar regenerace, driák síly, odolnost vůči mrazu, no, oslabení vůči blesku, to není špatný, taková spousta různých elixírů. A můžeme se konečně podívat dovnitř? Nemůžeme, to je škoda. My bychom potřebovali ještě pár těch nirnských kořenů, abychom mohli dokončit takový další úkol. Ale bohužel se nám to asi nepodaří. To bychom se tam museli vloupat, a i když to rozhodně je teoreticky možný, tak si myslím, že bychom to nemuseli až takhle násilně dělat, jo, to jako ne. Schválně počkám, co se stane, až tam vleze, jestli za sebou nechá odemčený dveře, ale nenechá, škoda. No tak nevadí, úkol je splněný, odměna je naše a myslím, že se můžeme vrátit zpátky do Bílého průsmyku.
tady mezi tím už zase krásný den, no to je paráda. Jak se nám ta denní doba neskutečně rychle mění, to je fajn. Říkám si, že bychom mohli skočit do alchemistického krámku a provést tady nějaký alchemistický hokus pokusy, že bychom si zase vytáhli alchymii. Případně možná i něco nakoupili. Ataxie. No, vidíte to. Nejenom, že pozná, že nám něco je, ale ještě dokáže identifikovat nemoc. So you're interested in my potions and ingredients? Tak, co tu máš na skladě? Spousta různých věcí. No, něco si nakoupíme. Zvlášť, když je to tak levný. A ne všechny věci jsou levný, jo. Ale některý docela jo. Jalovcový bobule třeba. Malá perla. No, tohle už není levný. Ale i tak si to pořídím. Zatím u toho neznáme ani jedinou látku, což je docela škoda. Bylo by fajn, kdybychom to odhalili. Šenda, kosti ne, ty známe, vejce už taky známe, ale neznáme smrtíčku, tak já si nějakou aspoň jednu pořídím. Spriganská míza, to známe, to taky. Tohle si vezmu, vajíčko včelu, jo. Zářivý prach, ten už známe. Čupiny je vraždomilky a ďáblova stolička, výborně. Tak, takových věcí jsme tady nakoupili a jdeme na to. Jdeme vyrobit nějaký úžasný dryák. Tak, smícháme třeba tu rybu s touhle kytkou. Hodíme k tomu levanduli na dochucení. A získali jsme aspoň jednu látku, no nic moc. Škoda. Jo, posílení smlouvání. To vypadá jako poměrně vzácný elixír. Remedies for ailments, common and rare. Do let me know if I can be of service. Prst obra. Máme 11 prstů. Teda. If there's a... Wow! Tak tomu říkám něco. Během jednoho pokusu odhalit hned 4 látky, to je teda věc. Co nám snad ještě ani nepodařilo. Taky dobrý. A ochromení. Vydá, tak ďáblovu stoličku už známe komplet. To samý česnek. Tady máme to šípkový srdce, který občas zbývá z těch zapřísáhlých šamanů. Srdce Daedry. Ale ty si budu nechávat, to se nám nevyplatí prodat. Teda, nebo vyzkoušet v rámci alchymie. Zatím fakt ne. Wow. Očko šavlozubé kočky. Skoro už ho máme prozkoumaný komplet.
to je smula. Bílá čapka. U tyhle houby nám zbývá odhalit poslední látku. Máme 9 pokusů, když to tak vezmu. Tak neříkejte mi, že tu poslední látku nedokážem odhalit. Teda, to snad není možný. Jo! Posílení těžký zbroje. Tak, to máme všechno. Tady máme chytin z blátokraba, hned 10 kousků, ale je to pro nás, dalo by se říct, víceméně nová přísada. Zatím neznáme jedinou její látku. No, teď už 2 známe. A hnedka nám alchymie poskočila na další level. Jo, to se vyplatilo. Za to teď už se moc nedaří. You'll find tonics, salves, poultices and potions on my shelves. Rouse to your heart's jo, poslední látka. Tak co, dáme to? If there's anything I can help you with, you have but to ask. Tak tentokrát už se moc nedaří. Vypadá to, že tu poslední látku neodhalí. Tohle je závěrečný pokus. Škoda. Pojďme zkusit něco jiného. Co šupiny vraždomilky? Smícháme je s česnekem a vajíčkem chauráne, počkat. Čím jiným. Tohle všechno známe, tohle. A nic. Taková smůla. Alespoň jsme odhalili další přísadu zubu šavlozubí kočky. A co zuby ledovýho přízraku? Podle vzhledu bych to typoval, že to bude nějakým způsobem vytvářet chlad. Možná nějaký poškození mrazem nebo tak něco. Zkusím to spojit s tímhle. A s drápama. Škoda. If there's anything I can help you with, you have but to ask. Ah, smůla. Teda, to snad není pravda. If there's anything I can help you with, you have but to ask. Tak už nám došly prsty. Vypadá to, že budeme muset zase vyrazit někam na obry. Jo, posílení smlouvání. Máme všechny látky u této rostlinky. Stále nám chybí najít jednu látku u soli.
Přitom, když na to kliknu, tak vidíte, jak všechno najednou stmavne. To jsou všechno případy, se kterými už jsme to zkoušeli kombinovat a nic se nestalo. Už těch možností opravdu není, ale co je ta poslední přísada v soli, to teda fakt netuším. Zase nic. No tak, neříkejte mi, že to nedokážem odhalit. Posílení kování, ale ne u soli. Nic. You'll find tonics, salves, poultices, and potions on my shelves. Browse to your heart's content. Jo, křídlo modrýho motýla máme komplet, super. Levandule taky, tady máme lidský srdce, to jsme zatím zkoušeli snad jenom jednou a máme jenom jedno náhradní, teda když pominu to naše, ale to jak si využít v alchymii nemůžem, tak zkusíme další motýlí křídlo. Zkoušíme to s něčím zkombinovat a uvidíme, co z toho vzejde. Jestli vůbec něco. Škoda. Tak to nevyšlo. Muchomurku známe, mízový kořen už taky. Měrnský kořen ještě ne, ale to je proto, že jsme zatím nezačali ani testovat. Potřebujeme ještě jeden na splnění úkolu. Teprve potom můžeme zkoušet s dalšíma nějaký alchemistický pokusy. A nejprve bych zkrátka opravdu rád dokončil ten úkol. A to máme konečně za sebou. Ten ocas kolčováka má taky jednu látku, kterou stále nedokážu odhalit. Přitom těch možností s tímto zkombinovat už není moc. Já zkusím to lidský srdce a uvidíme. Hodíme k tomu ještě zub kočky. Něco to vyrobilo, ale žádná nová látka to nebyla, škoda. Posílení kování. Tak ale už nám pomalu ale jistě docházejí přísady. Už toho opravdu moc nemáme. If there's anything I can help you with, you have but to ask. Tak, už se na to vykašlu. Už to stačí. Potřebujeme zase získat víc přísad, abychom mohli provádět další experimenty. Ale jako řeknu vám, že pomalu, polehoučku se nám daří odhalovat postupně, čím dál tím víc látek u těch jednotlivých přísad. A jakmile budeme znát už jich opravdu hodně, tak můžeme pak víceméně s tou výrobou zahájit, jako jít na jistotu. Pak už můžeme si prakticky vyrobit jakýkoliv lektvar, který bychom jenom chtěli, protože všechny látky budeme znát a to bude pak super. Ale zatím je to ještě pořád poměrně vzdálená budoucnost. Teď to všechno prodáme, trhneme na tom strašný peníze, což je samozřejmě velká výhoda.
No a konec. Ještě něco málo. Ale dotyčná osoba už jaksi nemá čím platit. Come back anytime if you need a remedy. Alchemistická vsuvka je za námi. Další přijde zase až za hodně dlouhou dobu, to až se nám mezi tím podaří nazbírat dost přísad. Please tell me you have news of my son. Take a look. Tak co, bábo, už máš nějaký prachy? Nemáš. No, prodává šperky a nemá peníze. Je to možný. Snad prodává nějaký rodinný šperky, co pobrala doma, ne? A co se snaží na tom trošku vydělat? No, jestliže chceme prodávat věci, tak bychom se mohli zkusit zastavit nahoře u toho kováře. On je sice teda skutečně protivný, ten dědek. Ale řekl bych, že peníze mít bude, takže rozhodně budeme mít co prodat. Got a lot of steel to shape. Tak jo, dědku. Gods be praised. No vidá, přes litra má. To je bohatý dědek. Prodáme nějaký věci, které tady máme. A že toho máme teda poměrně hodně, to jako jo. No a konec. Dětkovi došly prachy. Ještě tohle a jdeme. Aha. Ale nebylo to špatný, docela slušně jsme na to vydělali. Vlastně jsme teďka opravdu docela bohatý. Což je docela dobře, to jako rozhodně. No a pojďme už konečně přijít k oznámení splnění úkolu. Nepak ta osoba je zase uvnitř. No jo, když je pravda, že oni ten chrám využívají i jako takovou provizorní nemocnici, tak ona má asi dost práce s těma tady nemocnýma a zraněnýma. Do you have the Elder Gleam sap? But I can't run the temple without the support of people who are inspired by the Gilder Gleam. How can this little tree bring new worshippers? Ale přestaň blábolit, koukej ho zasadit a za pár století určitě bude velký jako ten, který je tam teďka. Až na to, že ty už se toho nedožiješ. You're right, of course. It can be hard to hear the winds of Kinneret when all you hear are the rabble in the temple. Death feeds new life. I'm sure that in time, this little sapling will grow into a new Gildegreen that will tower over Whiterun. Thank you. Vypadá to, že je schopná nás učit magii obnovy. I'll gladly share my knowledge with you. Ale to by nám mohlo docela pomoct. Až na to, že my v této lekci už máme dost. Musel bych povýšit na nový level, ale to vlastně můžeme udělat hned. Vylepšíme si výdrž. Tak, super. Poslední level, abychom si mohli vyrobit ebenitový komplet. No, be with you. Tak, pojďme jí to dát peníze. Vytáhneme si magii obnovy, nakonec ono se to hodí. Ta obnova se vůbec jako vyplatí, protože to vlastně, to jsou léčivý kouzla. Takže když se budeme umět rychlejc a s nás léčit, tak nám to rozhodně pomůže. No. A máme obnovu na 50. Takže v podstatě jsme v půlce. Nicméně pravdou je, že čím jako vyšší level, tak tím potřebujete na to víc zkušeností. Takže ono to půjde teďka hodně, hodně pomalu. Tak si říkám, jestli ten strom se opravdu někdy v budoucnu změní. Jestli tady potom za nějakou dobu bude stát ten semenáček. Zatím tady mají ten původní strom. Který teda vypadá, že má dost. No a teď nás čeká, řekl bych, poměrně zajímavá cesta do dračích síní.
Jak jsem sliboval, tak jsem se mimo kameru skutečně podíval, kde přesně je ten moment, kdy začne quest, který nám do Skyrimu přinese otázku draků. No a zjistil jsem, že ještě je relativně jako čas, ještě můžeme do toho paláce vstoupit, akorát si musím dát pozor na to, co tam přesně budeme dělat. Ale věřím, že zkrátka takový ten zběžný průzkum a nějaký ten hovor s těma lidma prostě zvládnem, aniž by bylo riziko, že postoupíme v rámci těch questů až k tomu inkriminovanému momentu, kdy nám začnou nad hlavama létat draci. Teda ne tak doslova, ale prostě bude potom hrozit útok draků kdekoliv a kdykoliv. A to není dobrý. Tak takhle vypadá sídlo běloprusmického jarla. Teda, tak o takovým paláci si jarl z Riftenu může nechat jenom zdát. Bude asi nějaká místní uklizečka, ne? To je teda protivná. Ty mě vadíš. Ježi babo jedna protivná. Někdo sem jde, co meče v ruce. Počkat. Doufám, že nás nevyhodnotili jako hrozbu. What's the meaning of this interruption? Jarl Balgruuf is not receiving visitors. Jseš co, temná elfko? Nějaký jarlův mluvčí nebo co? Náhodou my tady máme důležitý zprávy. Možná to ještě nevíte, ale Helgen už není. Někdo ho spálil. Well. That explains why the guards let you in. Come on then, the Jarl will want to speak to you personally. Jo, ale já na Jarla teďka kašlu. Ten ať si počká. Je tam v tom křesle rozvalený, jako kdyby mu to tady patřilo. Což vlastně patří. Ale i tak. Koukám, tady jsou nějaký police s knížkama. Možná tady najdeme nějaký knihy, které jsme ještě nečetli. No, anebo taky ne. Možná bude další police naproti. Hromada jídla, no. Jako náhodovní tabuli to žádná slava není. I když, podívejte na to, jako těch stolů je tady hodně. Kdyby chtěli, tak tady se budou pořádat takový hostiny. Ale bude asi ten jejich osobní čaroděj, že jo? Čaroděj místního jarla. It seems this damnable conflict has claimed everyone's passions of late. Me, I prefer my books and my spells. Co takhle, kdyby ses aspoň otočil, když s tebou hovoříme? To nevíš, co je to slušnost? Ah, student of the craft. You'll need to start by learning an enchantment. Take an enchanted weapon or piece of armor, then use the arcane enchanter to learn its secrets. The item is destroyed in the process, so be wary. Once you know an enchantment, you'll need a filled soul gem and something to enchant. You'll use the arcane enchanter for that too. Of course, I have everything you need for sale if you have the coin. Kapitalista. Agetka myslí na peníze. No, takže on nás teďka jako bude učit základům očarovávání, jo. No, mám pocit, že to už dávno umíme. My jsme v tomhle směru samouci. I believe I am, yes. Technically speaking, of course. The city is also home to a priest, priestess, an alchemist, and I'm sure others who practice. Ah, that reminds me. Speaking of alchemists, I have some frost salts for Arcadia. She asked me to obtain them for one of her potions. Would you be so kind as to deliver the frost salts for me? I'm sure Arcadia will provide some form of recompense. Ale jo, proč ne? Good. You're clearly better suited than I am to carry out such a menial task. Teda já za ty keci mám chuť ho chytit pod krkem a omlátit ho o ten jeho slavnej očarovávací pultíček. To je neuvěřitelný. Čaroděj a drzej jak opice. A prospective student, are you? Well, I'm afraid I'm not much good at teaching. You should try your luck at the College of Winterhold. If I said that was a tedious question, would you be smart enough to know what I meant? Probably not.
As long as I'm left alone to pursue my research, I don't care who gives the orders. Now, I'm a busy man, and your pointless questions are boring me terribly. Good day. Já tě asi nakopnu, čaroděj. Fuj, on navíc divně vypadá. Proč má takovou podivně protáhlou bradu? No, tak to bychom měli. Úkol je splněný. Použili jsme očarovávací stůl. Hezký. Tak, cože to chtěl, že máme doníst do toho alchemistického krámku ledový soli? Já tam skočím asi hned. Nakonec proč ne? Měla by to být rychlovka. A navíc, a to je hlavní, získáme za to nějakou odměnu. To já samozřejmě rád. Odměny. Dolů ze schodů. Jich ale je. A pořád tady vyřvává ten blázen. To je taky číslo, taky pek. Se divím, že ty obyvatelé města v to ještě nezešíleli. Já kdybych tady měl bydlet a každý den od rána do večera poslouchat ty jeho žvásty, to teda, to fakt nevím, co bych dělal. No, a my jsme tady zas. Could be a taxi. Splendid, splendid. It's for a special brew I'm working on. A love elixir like none other. Maybe I'll test it on Farindar first. Oh, but I suppose you expect some compensation. Here, these potions should suffice. Cože? Ona že je zamilovaná do toho odporného čaroděje? Masochistka, ne? No každopádně dostali jsme od ní jako odměnu řádku lektvarů, ale už tu nemáme úkol, abychom oznámili doručení té soli. No, tak to bylo trošku zbytečný. Já jsem čekal, že půjdeme sem dolů, doručíme zboží a odměnu dostaneme ještě od toho čaroděje, že zkrátka bude muset jít zpátky. Nevadí, alespoň se proběhnem. Na raním vzduchu, pár set schodů, to nám prospěje. Čaroděj, expresní dodávka doručená. A jdeme pokračovat v našem rozhovoru. I prefer my books and my případ. I'll put it simply so you'll understand. I advise the Jarl in matters of magic. If the Hold is faced with any threats or mysteries of a magical nature, I am called upon to explain things and suggest a course of action. Hopefully that answer will satisfy you. Good day. Jak se nás pořád snaží zbavit? There's a tranquility in magic, don't you think? It is simply energy to be harnessed by those with the will and knowledge to do so. Sadly, no. My work affords me few opportunities for such an adventure. Perhaps some hero will bring one to Dragon's Reach, like old Olaf one I once did. What a fascinating conversation that would be. Well? Ten příběh jsme četli, jak se nějakýmu Jarlovi podařilo zajmout tady do tohohle paláce živýho draka. A pak ho tady několik let choval jako, ani ne tak jako nějakýho mazlíčka, ale jako spíš důkaz svýho triumfu, vítězství nad drakem. Spells and incantations for those with the talent to guess them. Tak co prodáváš, koukám hromada knížek. Kdybychom si nějakou pořídili, no ale tohle to je drahý, jako jo, to možná nějakou levnější, ledovej hrot, to bych klidně bral, proč ne? Neoblomná ochrana, vyšší kvalitu zbroje, ale jo, to beru taky. Odvrácení nižších nemrtvejch,
Jenom do úrovně 6. No tak tuhle knížku si asi pořídím snad jenom z povinnosti, protože obávám se, že takhle slabý nemrtvý už jako běžně nepotkáme. Ale tak, abychom to kouzlo znali, tak asi to pořídím. Pak tu jsou nějaký podstatně dražší kouzla. Ohnivou střelu, tu si vezmu taky. 700, no to je trochu hodně. Tady, rychlý léčení, to se hodí. Strach. Ale zase jenom do úrovně 9, no tako, takový už moc spotkávat jaksi nebudem. Ale beru. Utlumení, budeš se pohybovat tišeji po dobu 3 minut, ale to zní jako zajímavý kouzlo. To by se nám během našich zlodějských úkolů mohlo hodit. Pak tady máme vyvolávací kouzla, ohnivý atronách, plivník. Tak zkusíme jedno takový vyvolávací kouzlo, zkusíme toho plivníka. Vázaná válečná sekera. My už máme vázaný meč, to už známe, ale tak tu sekeru, ta by mohla být taky dobrá, tak tu si taky pořídím. Pak tady máme ještě kouzlo sklidnění, ale zase jenom do úrovně 9, ale tak jo, vezmu si to. A počkat, ještě řetězový blesk, ale to je drahý. To je drahý, to je pořádný kouzlo, ale drahý. Do toho nejdu. No, to bychom měli. A teď, když už jsme mu dali takových peněz, taky pojďme za něco získat zpátky. Něco mu prodáme. Teda, to je elixír. Ten má funkci, to je neuvěřitelný. Zvýší hodnotu zdraví, sníží cíly regeneraci výdrže, vysává manu a ještě obnovuje zdraví. To je hotový multifunkční elixír. Ale stejně ho prodám. No, krásně jsme ulevili našemu seznamu elixíru. Možná ještě zkusím prodat nějaký šperk. Tady nějaký máme, ale všechny jsou dost drahý. Tak to ne, na to kašlu. Tak hotovo. You know, if you've got the aptitude, you should join the Mages College. Podíváme se, co dalšího tady ten šílenec vlastně má. Tohle bude jeho postel, tak tam nepolezu. Ale tady má knihovnu a pytel. Hele, můžeme si ho vzít? Možná, že když jsme pro něj splnili ten úkol, že teďka už nemá nic proti, abychom si tady vzali nějaký menší věci. Jako třeba ten pytel. Pojďme na knihy. To je dobrý název. Zabij dřív, než budeš zabit, napsal jakýsi Eduardo Corvus. Už jsem viděl spoustu mužů, kteří se bezhlavě vrhli do boje, jen aby v okamžiku o tu hlavu skutečně přišli. Vyučoval jsem válečná umění po dlouhou dobu, prošli mi rukama muži z velkých královských rodin, od čepelí a dokonce i jeden nebo dva vůdci žoldáků. Právě tyto zkušenosti mě dovedly k tomu, abych sepsal toto pojednání o neopatrném dílku válečného umění. Žádné magické ohně ani lukostřelba nebo zločinecké podřezávání hrdel, pouze válka, muž proti muži, mezi nimiž není nic víc než kus kvalitní ocele. Jako první se musíte naučit, jak se krýt. Nejlepší způsob, jak se nenechat zabít, spočívá v tom, že svému soupeři neumožníte, aby vás zasáhl. Použijte štít a použijte jej dobře. Může vás vyčerpat, dokonce se můžete i trochu zranit. A nicméně vykrytý úder je stále mnohem lepší než ten, který vás trefí plnou silou. Postupem času se budete zlepšovat a nakonec vám nebudou dělat potíže ani ty nejsilnější zásahy. Dávejte si však pozor, vaši nepřátelé, pokud to tedy nejsou prašiví lupiči, budou vědět jak na vás. Budou se vás snažit zasáhnout vším, co mají k ruce, a přinutit vás otevřít svou obranu. Neustále se do vás budou strefovat. Takže buďte na tyto mocné útoky připravení. Je sice dobré zastavit úder čtvrt palcem kvalitní ocelí, ale ještě lepší je pokusit se mu prostě uhnout z cesty. Nezapomínejte, že proti kouzlům je vaše krytí k ničemu, dokud k tomu nebudete vycvičeni.
Takže na mágy rychle zaútočte a nechte je pocítit svou ocel. Řádně je za používání těch nečistých čar odměňte. Krýt se můžete i bez štítu, stačí úderu do cesty nastavit vlastní meč, ale ani zdaleka nedosáhnete takového účinku jako se štítem. A jestli se rozhodnete pro trochu legrace a chcete bojovat dvěma meči, nemůžete se krýt už vůbec. S oběma rukama na jílci zkrátka nebudete mít dost síly na odrážení úderu. Nicméně, s jednou zbraní v každé ruce váš protivník velice pravděpodobně půjde k zemi velmi rychle. Dalo by se říci, že to je ta nejlepší obrana. Pro boj s mečem existuje několik zásad. Rychlé výpady se vždycky hodí, ale soupeř je může odrazit, proto si hlídejte jeho obranné postoje. Počkejte si, až obranu otevře, nebo jej k některému postoji přimočte jedním ze svých těžkých úderů. Nejdrtivější síly dosáhnete pomocí kladiva, tyto zbraně nicméně bývají pomalé. To platí i pro kije a všechny tupé zbraně. Sekery představují zlatou střední cestu. Zatímco meče jsou nejrychlejší, ale svého soupeře s nimi nevyvedete tak z rovnováhy. Hlídejte si, ať se příliš nevyčerpáte, vždy se snažte ušetřit trochu síly na protiúdry, či dokonce na útěk. Během boje se nezastavujte. Nikdy se nenechte zatlačit do kouta nebo obklíčit. Odhadněte největší hrozbu a co nejrychleji se ji zbavte. Slabí čarodějové, kteří vás mohou rychle zranit, se zčepilí vaší zbraně musí se známit jako první. Štít nemusí sloužit pouze jako obranný nástroj. Opřete se do něj ramenem a udeřte jim nepřítele. Tím jej odhodíte a otevřete si prostor pro rychlý protiútok. Nebo se opřete do úderu štítem větší silou a ušetřete nepříteli mocný zásah. Pokud není nepřítel příliš urostlý, může ho to dokonce srazit do kolen. Ty větší nelze těžkými výpady ochromit. Do kolen je můžete dostat pouze mocným úderem štítu, který vám otevře prostor pro další útok. Takže ještě jednou. Kryt, protiútok, úder štítem. Bijte je, když jsou na kolenou. Nebudou s vámi mít žádné slitování, no tak proč vy byste je měli mít? Bitva je o útoku, o tom, kdo dřív svého soupeře dostane pod tlak a nikdy nepoleví. Nepřestávejte se hýbat a útočit. Pokud máte dojem, že máte síly na rozdávání, vezměte si obouruční zbraň a sledujte, jak před vámi soupeři padají jako obilí při žních. Jsou pomalé a nemotorné, ale lámou kosti a procházejí masem lépe než cokoliv jiného. Hřbitovy jsou plné mnoha průměrných bojovníků. Pokud na válku nemáte žaludek, raději zkuste práci mnichů. Pokud se však vydáte na cestu válečníka, naučte se základy a snažte se udržet si hlavu na krku. Nebo vás o ní někdo připraví. Tož, co tu máme dál? Srub v lesích, to známe, písně o návratu, jasně tohleto. Dvojakost Alduina a Akatoše. 2920, poslední rok prvního věku, kniha 7. Sepsal Alexander Simon, velekněz Akatošovy kaple Mezicestí. Jako velekněz Akatošovy kaple jsem svůj život zasvětil službě velkému drakovi. Tomu, jenž byl na počátku sám. Tomu, jenž je největším a nejmocnějším ze všech bohů. Tomu, jenž je stělesněním nekonečna. Jsem samozřejmě mužem hluboké a neochvějné víry, ale ne slepé víry. Proto jsem také mužem vědeckého snažení, neboť jsem si vždy vážil vzdělání a hledání pravdy ve všech jejich podobách. A nyní mám tu čest a výsadu nazvat svým životním dílem snahu o nalezení pravdy o našem milovaném Akatošovi ve všech jeho božských vtěleních. Velký drak je uctívaný v celém civilizovaném světě a teď tím nemyslím jen říši, ale každý národ na Nirnu, který si osvojil přednosti vědomostí a písma. Nejvyšší z bohů je často nazýván právě Akatoš, ale někteří si již nemusí být vědomi toho, že se mu příležitostně říká i dalšími dvěma jmény. Aldmerové Akatoše nazývají Auri-Elem, Nordové mu říkají Alduin. Tyto jména se v dávných textech objevují opakovaně a u obou z nich je zřejmé, že onen bůh není nikdo jiný, než ten, jehož nazýváme Akatošem. I v dnešním osvíceném věku jsou však takoví, jenž věří, že tomu tak není, že místní varianty Akatoše ve skutečnosti vůbec Akatošem nejsou.
Mají to prý být odkazy na úplně jiné bohy, kteří mohou a nemusí sdílet stejné aspekty, nebo velkým drakem nemusí být vůbec. Mnoho Altmerů na letních ostrovech uctívá Auriela, jenž je duší Anuiela, který je pak duší Anua všeobjemného. Ale zeptáte-li se vznešených elfů přímo, což jsem i udělal, když jsem se vypravil na letní ostrovy, abych pokračoval ve svém výzkumu, tak většina z nich připustí, že je Auriel jen Akatoš s jiným jménem, obalený jejich vlastními kulturními hodnotami. Takže vlastně ani není žádným překvapením, že je ten pravý teologický svár zakopán na půdě Skyrimu mezi obyčejnými nordskými lidmi, kteří jsou pověstní svou tvrdohlavostí, stejně jako svou odvahou a zručností na polích slávy. Když jsem dorazil do této drsné a bílé provincie, s překvapením jsem narazil na lidi, jejichž vnímání Akatoše bylo téměř protikladem toho, jak jej vnímají Altmerové. Zdá se, že většina nordského lidu věří, že jejich legendární Alduin není Akatoš, ale úplně jiné božstvo. Je to velký drak, ano, ale ne ten velký drak. Byl jsem odhodlán přijít této záležitosti na kloub a promluvil jsem si tedy s několika dalšími nordy, mezi nimiž byl i jejich starý a uznávaný náčelník jménem Bjorn Tuze Skrvavený. A na těchto rozhovorech mě nejvíce překvapilo ne to, že věřil v Alduina a ne v Akatoše, ale to, že uznával nejen Alduina, ale i Akatoše. Ve skutečnosti vlastně většina skyrimských dětí pohlíží na Akatoše velmi podobně jako já. Je to konec konců velký drak. První mezi bohy, stělesněná vytrvalost a nadto především síla, jenž představuje nejvyšší dobro na světě. O Alduinovi se však tvrdí něco úplně jiného. Jestli skutečně je či není bohem, zůstává otázkou, ale Alduin je v nordském folklóru skutečně drakem, dokonce tak starým a mocným, že mu říkají požírač světů. A někteří dokonce zmínili i to, že pro zachování své moci pohlcuje duše mrtvých. Jiné příběhy mu přisuzují roli jakéhosi dračího boha, který ostatní draky sjednotil ve válce proti lidstvu, než byl nakonec sám poražen rukama jednoho či více statečných hrdinů. Je třeba přiznat, že tyto legendy zní velmi přesvědčivě, ale jako velekněz a učenec se musí ptát na ty nejdůležitější otázky. Kde je důkaz? Nordové ze Skyrimu kladou velký důraz na svou ústně předávanou lidovou slovesnost, ale právě ta je jádrem jejich nehodnověrnosti. Pověst, která oběhne trh v mezicestí, se může v průběhu několika hodin změnit tak dramaticky, že pak člověk večer s překvapením zjistí, že se do různých skandálů zapletla půlka města. Může pak vzdělaná a osvícená osoba vůbec věřit legendě, která byla předávána jen ústně po stovky či dokonce tisíce let? Odpověď na tuto otázku je jednoduchá. Nemůže. A proto je mým závěrem, že Alduin z nordských legend ve skutečnosti mocným Akatošem je. Jehož příběhy se během staletí opětovného převyprávování a přikrášlování jednoduše pokroutily a znetvořily. Nelze je z toho vinit, ale tito jednodušší a primitivní lidé z Skyrimu nepochopili vlídnost a vznešenost velkého draka. A byl to právě tento nedostatek pochopení, který položil základy tomu, jenž se možná paradoxně stal jejich nejpůsobivějším tvůrčím počinem Alduinovi požírači světů, přeludu z dětských pohádek a ospravedlnění jejich dávných, i když možná také smyšlených činů. No, já bych si teda výkladem toho dotyčního, kdo tu knihu sepsal, tak úplně jistý nebyl. Je pravda, že když si dávno jsme četli knihu, která byla sepsaná nějakým pobudou, opravdu tam byl hodně divný jazyk, takový hodně primitivní, možná si na to díky tomu pamatujete, kde ten autor prostě pořád od začátku té knihy až do konce tvrdil, že Alduin a Akatoš nejsou jedni a ty samý, že v nich je prostě rozdíl. Tady ten týpek, učenec, evidentně zastává opačný názor. Co tu máme dál? Pověsti o Shegoratovi. Jo, to by mohlo být zajímavý. Napsal Mimophonus.
jak Sheogorath vynalezl hudbu. Na počátku času, v dobách, kdy svět byl ještě mladý, si Sheogorath usmyslel, že si vyrazí mezi smrtelníky. Vzal na sebe podobu důstojného pána s hůlkou a kráčel z místa na místo, aniž by ho kdokoliv rozeznal. Po 11 dnech a 11 nocích Sheogorath shledal, že život mezi smrtelníky je ještě nudnější než pobyt v jeho jinozemské říši. Co bych tak mohl udělat, abych jim trošku zpestřil život? Dával se Sheogorath sám sebe. Shodou okolností stál v tu chvíli kousek od mladého děvčete, které právě roztevkněle utrouslo. Ach, ty zvuky ptáků jsou tak nádherné. Sheogorath s ní mlčky souhlasil. Smrtelníci nedokázali vydávat stejně krásná a strhující volání jako ptáci. Jejich hlasy byly všední a únavné. V Sheogorathových silách sice nebylo změnit povahu smrtelníků, neboť to náleželo do domény jiných daedrických knížat, mohl však lidem dát nástroje, které by vyluzovaly líbivé zvuky. Sheogorath lapil rozněžněnou děvu a roztrhal ji na cáry. Z jejich šlach pak vyrobil několik louten, z její lebky a dvou dlouhých kostí sestrojil bubínek a ze zbylých kostí vyřezal flétny. Tyto nástroje pak daroval smrtelníkům. Tak byla zrozena hudba. Sheogorath a král Liandir. Král Liandir byl proslulý svým střídmým rozumem a důrazem na praktičnost. Jeho palác byla nevýrazná malá budova bez jakýchkoliv dekorací či uměleckých děl. Oko na něm nespočinulo. Nic honosnějšího nepotřebuji, říkával král. No proč bych měl utrácet zlato za požitky, když je mohu utratit za armády nebo investovat ve prospěch lidu? Jeho království pod vládou rozumu viditelně vzkvétalo. Ne všichni poddaní se však s královým praktickým zaměřením ztotožňovali. Budovali stavby, které byly krásné na pohled, ale které pokulhávaly po praktické stránce. Vkládali značné množství času a energie do umění. Při každé výjimečné příležitosti pořádali bujaré slavnosti. Za to kol a kolem vedli celkem spokojené životy. Krále Liandira však mrzelo, že jen malá část poddaných se řídí jeho příkladem a žije skromně a umírněně. Mnoho let si lámal hlavu, co s tím. Nakonec došel k závěru, že jeho poddaní si prostě nedokáží představit, jakých velikých činů by mohli dosáhnout, kdyby jen nemarnili čas lehkovážnými kratochvílemi. Možná, brumlal si pod vousy, potřebují víc názorných příkladů. A tak král jednoho dne nařídil, že každá nová budova musí od té chvíle být jednoduchá a bez ozdob, velká jenom tak, jak je nezbytné pro splnění účelu. Lidé z toho neměli kdo ví jakou radost, svého krále si však vážili a tak nový zákon uposlechli. Uplynulo sotva pár let a v království stálo víc prostých domů než těch zdobených. Za ušetřené peníze poddaní vytvářeli a nakupovali ještě honosnější umělecká díla a pořádali ještě bujarejší slavnosti. Král Liandir usoudil, že musí sáhnout k krásnějšímu a názornějšímu příkladu, který by poddané poučil o tom, jak prospěšné je vkládat čas a energii do praktičtějších činností. Zakázal tedy ve svém městě veškeré umění. Lidé byli novým zákonem patřičně popuzeni, nicméně věděli, že král se snaží dělat vše pro jejich vlastní dobro. Jenomže lidská povaha se nedá tak snadno utlumit. Za několik let bylo město sice plné ošuntělých, nezajímavých budov a prosté jakýchkoliv uměleckých děl, ale tím víc peněz a času lidem zbývalo na veselky a slavnosti. Král Liandir s těžkým srdcem shledal, že ke svým poddaným musí přistupovat jako k malým dětem. A malé děti přece potřebují pevnou ruku a přísnou autoritu, která by jim jasně nadiktovala všechna pravidla a naučila je, co je v životě skutečně důležité. Vyhlásil tedy, že ve městě jsou s okamžitou platností zakázány veškeré radovánky. Hudba, tanec, zpěv, ty všechny byly nyní zapovězeny. Stravování se mělo omezit pouze na základní potraviny a neochucenou vodu.
Lidé už toho měli tak akorát. Nemohli se ale krále Liandirovi postavit se zbraní v ruce, protože král měl dobře vycvičenou a vyzbrojenou armádu. A tak se v zástupe hrnuli do svatyň a chrámů, kde se modlili ke všem bohům a někdy dokonce i k daedrickým knížatům a prosili, aby král Liandir odvolal své nové tyranské zákony. Sheogorath vyslyšel jejich vžadonění a vydal se za králem Liandirem. Zjevil se králi ve snu v podobě květnaté louky. Každá květina měla místo okvětních plátků ruce, mezi nimiž se šklebil obličej šíleného boha. Jsem vládce tvořivosti a pán šílenství, povídal. Jelikož bys pro dar tvořivosti neměl žádného využití, rozhodl jsem se nadělit ti svůj druhý dar v míře o to hojnější. Od toho dne byly všechny děti, které se ve městě narodily, choré mysli. Ale jelikož u novorozenat se duševní poruchy jen tak nepoznají, trvalo několik let, než si lidé uvědomili, co se děje. Mezi postiženými byl i král syn, jenž trpěl záchvaty a bludy. Ani to ale krále Liandira nepřinutilo své zákony změnit. Když bylo jeho synovi Glintovi 12 let, přišel ke krále Liandirovi, zatímco spal, a pobodal jej nožem. Umírající král se z posledních sil zeptal. O, proč? Syn mu odpověděl. Nenapadlo mě, co bych mohl udělat praktičtějšího. Nový mladičký král nechal okamžitě popravit všechno palácové služebnictvo. Zrušil otcovi staré zákony a svolal obrovskou veselici na oslavu své nadcházející vlády. Hodujícím poddaným nechal podávat polévku uvařenou z masa popravených služebníků. Přikázal, aby východní stěna každého domu byla natřena červenou barvou a na každou západní stěnu, aby se namalovaly pruhy. Rozkázal poddaným, aby na temeni nosili bohatě zdobené masky. Následně nechal spálit palác a zahájil výstavbu nového. V novém paláci si mladý král poručil vybudovat osobní komnatu bez jediných dveří, jelikož se bál, že ho sežerou příšery z lesa. Zároveň přikázal, aby komnata neměla ani okna, neboť byl přesvědčen, že měsíc a slunce na něho žárlí a posmují na něj atentát. Tak vymřel po meči rod krále Liandira. Obyvatelé města se vrátili k vytváření honosných uměleckých děl a pořádání nevázaných slavností. Všichni se tvářili a chovali, jako kdyby stále měli krále, a dokonce průběžně opravovali palác, v němž zřídili opatrovnu pro šílené děti. Sheogorath byl s výsledkem nadmíru spokojen. Od toho dne až dodnes se v onom městě rodí neobyčejně mnoho nadaných umělců i neobyčejně mnoho vyšinutých bláznů. To byl dobrý příběh, ale koukám, tady jsou další. Souboj vůle. Jeden mocný kouzelník jménem Ravat se kdysi vydal na cestu do větrů času, aby zde našel lorda Sheogoratha. Usmyslel si, že z tohoto vrtošivého daedrického prince vymámí službičku. Když Sheogoratha konečně našel, oslovil ho. Velectěný Sheogorathe, žádám od tebe laskavost. Obdaruj mě mocnějšími kouzelnickými schopnostmi a já na oplátku doženu 1000 lidí k šílenství. Naštěstí pro Ravata měl zrovna Sheogorath hravou náladu a navrhl kouzelníkovi sázku. Tvé přání splním, za předpokladu, že do 3 dnů nezešílíš. V průběhu těchto 3 dnů se budu snažit nahlodat tvůj rozum. Bude to legrace. Ravat si nebyl tak úplně jistý, jestli se mu navrhovaná sázka líbí. Už se docela těšil na to, jak by doháněl 1000 lidí k šílenství, a tak pravil. Vážený Sheogorathe, omlouvám se, že jsem tě obtěžoval svým přízemním sobeckým přáním. Odvolávám tímto svou pošetilou prosbu a poníženě se ráčím odejít. Sheogorathe vybuchl smíchy. Pozdě, mocný Ravate, hra už začala a tobě nezbývá než hrát. Ravat vzal nohy na ramena, ale brzy zjistil, že všechny východy z daedrického světa jsou zapečetěny. Bezcílně se pak toulal krajem, neustále se ohlížel přes rameno a nadskakoval při každém zašustění. Napjatě očekával, kdy Sheogorath začne, a každý okamžik byl pro něj utrpením.
Po třech dnech byl Ravat přesvědčen, že všechny rostliny i zvířata potají pečou se Sheogoratem. Nic nejedl ani nic nepil, neboť se bál, že Sheogorat všechno jídlo i pití otrávil. Vůbec nespal ze strachu před tím, aby mu Sheogorat nevstoupil do snu, což bylo hloupé, protože sny jsou doménou Vaerminy, která by na něj mohla seslat pokojný spánek. Nakonec se před ním zjevil Sheogorat. Ravat se na něj obořil. No, poštval si proti mě celý svět? Každičká rostlina a každé zvíře ti poklonkují a snaží se mě dohnat k šílenství. Sheogorat se usmál. Abych pravdu řekl, neudělal jsem vůbec nic. Sám se svými obavami dohnal k nepříčetnosti. Tvé bludy dokazují, že jsi pozbyl zdravého rozumu a tudíž jsem vyhrál. Ty jsi možná chtěl dohnat k šílenství tisíc lidí, ale já se spokojím s bláznostvím jediného člověka. Tebe. Od toho dne slouží Ravat Sheogoratovi do roztrhání těla. Kdykoliv se k Sheogoratovi pokusí proniknout noví poutníci, Ravat je zastaví a varuje. Sheogorat je v hlavě každého z nás. Už teď jste prohráli. To byl poslední příběh. I když to bylo dlouhý, tak si myslím, že dost dobrý. Tady máme rodící se hrozbu, my jsme četli první díl. To je o tom začátku války, jak tam ty vojáci utíkali z té, jak to bylo, stříbrné věže. Jenomže tohle je trojka, my bychom potřebovali nejdřív dvojku. Kniha Daedr, to nic. Tady je jednička, tak možná tady někde bude i dvojka. Počkat, jak zabít trola? To by mě zajímalo. Jak zabít trola? Sepsal jakýsi Finn. Zdravím tě, kolego poutníku. Vítám tě v tomto průvodci. Na těchto stránkách ti vysvětlím vše, co bys měl vědět o boji s troly, včetně toho, jak potlačit jejich mimořádnou schopnost regenerace, anebo toho, jak co nejlépe využít jejich přirozenou lásku k chladu. Podělím se s tebou dokonce i o několik v praxi vyzkoušených tajemství, jak je zabít. Zaujal jsem tě? To jsem rád. Trolí tuk je cenným obchodním artiklem a cti žádostivého lovce trolů tak čeká nejen velká sláva, ale i bohatství. Upředu tedy. Kapitola první. Právě jsem potkal trola. Máš-li pocit, že jsi spatřil trola, nepanikař a začni zvolna ustupovat zpět. Moudrý lovec ví, že je příprava klíčem k úspěchu a že jít na trola v brkle se rozhodně nevyplácí. Ale na druhou stranu... Je to opravdu troll? Prvním krokem při lovu je správná identifikace kořisti. Trollové mají zhruba lidské proporce a jejich dlouhé svalnaté bože jsou zakončené zahnutými pařáty. Jejich obrovská tlama je plná špičatých zubů, to aby mohli lépe rozkousat bláhové lovce, kteří si nekoupili mou knihu. Nejcharakterističtějším rysem každého trola je však jeho neobyčejné třetí oko, které má umístěné uprostřed čela. Trolí kůži pokrývá hustá a chlupatá kožešina, jejíž zbarvení se liší oblast od oblasti. Kožešina jeskynního trola je hnědá, zatímco lední či sněžní trolové mají bílou srst. Kapitola 2. Přestaň se léčit. Nyní již víš, jak trola správně identifikovat a teď tuto bestii sleduješ, připraven udeřit. Čeká tě náročný boj, ale budeš z něj jen těžit, za předpokladu, že přežiješ. První, čeho si jistě všimneš, je skutečnost, že jsou trolové na svoji velikost až neuvěřitelně rychlí a silní. Svou kořist vždycky nejraději umlátí až do bezvědomí mocnými údery paží a pařátů. Z toho důvodu silně doporučuji štít. Jsi-li natolik statečný, nebo naopak bláznivý, že budeš s trolem bojovat bez štítu, měl bys být raději mistr v krytí se zbraní, kterou používáš. Trolům se navíc jejich zranění rychle hojí, už z toho důvodu s nimi nebudeš chtít bojovat nijak dlouho. Klíčem k poražení trola je rychlost a agresivní přístup, protože ve vytrvalosti ho v Tamrielu netrumfne žádná jiná bytost. Rychlé a agresivní útoky samozřejmě fungují jen na rozzuřeného trola,
a zde přichází na řadu má speciální zbraň. Kapitola 3. Fingova tajná zbraň. Oheň, můj příteli, toto slovo si dobře zapamatuj, neboť oheň je nejúčinnější zbraní lovce trolů. Důležitost ohně při boji s trolem nemohu vyzvednout více. Jsou vůči němu zranitelní i trolové, kteří nežijí ve studeném podnebí. Neovládáš-li žádná ohnivá kouzla, sežeň si alespoň zbraň očarovanou magickými plameny. A proč trolům oheň tolik vadí? No, říká se, že jejich regenerace není zas až tak účinná vůči spáleninám. Upřímně, na to sám neznám odpověď, mohu však říct si jediné. Oheň na troly zabírá. To bylo prokázáno už mnohokrát, znovu a znovu. Kapitola 4. Ořezávání tuku. Troll sice může být mrtvý, ale tvoje práce ještě nekončí. Nech uhasnout plameny a prozkoumej jeho mrtvolu. S trochou štěstí objevíš nějaké zásoby tuku, které pak můžeš za dobrou cenu střelit u místního léčitele. A co víc? Pokud máš sám nadání na alchymii, můžeš všechen ten tuk vyvařit a využít ho v nejrůznějších lektvarech a jedech. Podaří-li se ti najít i trolovo doupě, rozhodně se tam podívej. Možná tam najdeš zbytky bláhového dobrodruha, který byl příliš velká držkrešle, než aby si koupil tuhle knihu. S jeho zlatem jistě naložíš mnohem líp. Nyní již víš všechno, co je potřeba k tomu, aby se z tebe stal bohatý a vážený lovec trolů. Už na nic nečekej, vyraž ven a podej si nějaké ty troly. Jeho dobrý nápad, až na to, že zrovna v této oblasti vůbec žádný nežil. Tady máme rodiči se hrozbu 1, tady 4, ale chybí mi ta dvojka. Krucinál, bez dvojky se... Jak si ztratíme v ději, to by byla velká škoda. Co se dá dělat, no? A třeba se nám podaří tu dvojku ještě někde tady v paláci objevit. Tamhle máme Jarla. No, kontaktu s ním bych si docela rád vyhnul. Ale tady máme police plný dalších knížek. Óda na poutníky tundrou. Ach, mocný poutníče tundrou, jak silueta tebe a tvého mocného zvířete vyniká oproti obrovské oranžové ploše. Dunivé kroky ohlašují tvoje stádo, člověk a zvíře putují společně pustinou. Spojení duchem, oba se spoléhají na toho druhého. Nejsou jen zvířetem a člověkem, ale jsou rovnocennými společníky, kteří se navzájem potřebují, aby přežili. Jak toužím běžet tundrou v jejich mohutných šlépějích. Byla by to pro mě ta největší čest. Ráno bychom sbírali barviva, abychom mohli namalovat své mamuty a pak jim do klů vyřezat ty nejdivočejší obrazy. Pak bychom lovili krysy. Naše kije by se snášely na ty malé škůdce a vytloukali by z nich duši. Večer bychom seděli u táborového ohně a já bych potěšil všechny kolem písněmi o jejich velikosti a půvabu. Nabídli by mi mamutí sýr, tak odporné a přitom tak léčivé jídlo. Pojedli bychom čerstvou krysu a pak bychom ulehli ke spánku pod hvězdami. Pomalu bych usínal zanořený do tepla mamutí srsti. Ta by mě chránila před chladem a mně by bylo příjemně. Užili bychom si spoustu zábavy. Autor neznámý. No, nedivím se, že se radši nepodepsal pod tohle. Tak, co tu ještě je? Koukám, že nic moc. Tady máme schodiště, mohli bychom se podívat, co tady takovej jarl starobylého města Bílý průsmyk vlastně má. V podstatě krásný výhled dolů. Teda hlavně na ty lavice, které by měly být plný jídla. Věřím tomu, že během nějaký oslavy rozhodně jsou. Tady máme mapu Skyrimu a pochopitelně červeně označený
oblasti, který tak nějak ovládají císařské legie, a modře oblasti, který ovládají bouřné hávy. Možná bychom se na to mohli podívat ještě zblízka. Takhle je to ideální, protože takhle to odpovídá té mapě, kterou máme z tohohle směru. Takže víceméně je na tom krásně vidět, že západní část má pod palcem císařství, kdežto ta východní je plná vzbouřenců. Navíc ale koukám, že vlajka císařství je i tady v bílém průsmyku, což je trošku divný, protože tohle město se daleko víc snaží držet na neutrální straně. Ale asi to neplatí tak úplně. To tedy znamená, že bouřné hávy mají 4 državy, větrný žleb, Riften, nahoře Ledohrad a Jitřenku. Zatímco císařství má pochopitelně Samotu, tam není co řešit, Markart, Falkret, Mortal a tedy i bílý průsmyk. No, to skoro vypadá, že císařství vyhrává. Už jenom kvůli tomu, že má pod sebou vlastně 3 velký města. Průsmyk, Samotu a Markart. Ty ostatní, Falkret a Mortal, to jsou spíš takový menší državy. Zatímco bouřní hávy mají jenom 2 města, velký větrný žleb a Riften. Jitřenka a Ledohrad jsou opět takový spíš, dalo by se říct, větší vesnice, než nějaký plnohodnotný města. No, v každém případě je to poměrně zajímavá mapka. Mimochodem, teď si nejsem jistý, jestli jsem to už říkal, ale Samota je hlavní město Skyrimu. Uděláme se takovou historickou vsuvku, ale není to nic, co bychom už neslyšeli nebo nečetli. Ale tak čistě pro připomenutí můžem. Samota je hlavní město Skyrimu. Jarlové z ostatních držav zkrátka volí velekrále, kterým byl vyhlášený jistý Torik, který právě bydlí v Samotě. No jenomže potom, co mezi císařstvím a elfama byl uzavřený pakt, nazvaný Zlatobílý konkordát, tak vlastně ten konkordát, ta smlouva obsahovala to, že už není povolená víra v Talose. Talos to byl původně člověk, Tiber Septim, ale za svý činy ho především teda Nordové prohlásili za boha, dokonce ho nadřadili ostatním bohům. A normálně ho nějakou dobu uctívali a vlastně uctívají i nadále. Jenomže elfům tak nějak se to nelíbilo a tak v rámci toho paktu rozhodli, že uctívání Talose je zakázaný. No a právě to posloužilo jako záminka pro vzbouřence. A tak se Jarl Větrného žlebu, Ulfric Bouřní háv, to byl ten chlápek, který s náma na samém počátku jel na tom voze a měl být popravený, podobně jako my, rozhod, že teda půjde do Samoty a tak nějak jako naštvaně, jako co si to ten velekrál Torik dovoluje, že prostě Mordum odebírá jejich víru, že souhlasí s tím, co císařství nařídilo, a vyzval to Toriga na souboj. Někteří teda tvrdí, že ho zavraždil, já nevím, já u toho nebyl, jo, prostě jenom co víme z doslechu. Každopádně, Ulfric Bouřní háv, víme, že ovládá takzvaný Thum. Je to vlastně hlas, jazyk, který používali i draci. A právě lidi se to od nich naučili, ovšem zdaleka ne každý dokáže ten Thum ovládat. Ten Thum to jsou právě ty slova, které se nám daří někdy získat, když třeba v nějaký kryptě najdeme takovou velkou stěnu, vypadá to jako takový polokruh, a tam je vždycky nějaký takový zářivý slovo, který jakoby absorbujeme a díky tomu se ten Thum, to slovo konkrétní, můžeme naučit. No, jsou to prostě takový, řekl by se, si dračí kouzla. No. A Ulfric ten Thum ovládl a pomocí něho jak si toho Toriga zabil. A to se samozřejmě jeho manželce asi nelíbilo. To je teďka, dalo by se říct, tak trošku
No, oficiálně, neoficiálně. Pro polovinu Skyrimu je to oficiálně velekrálovna Skyrimu. Prostě vdova po tomto Rigovi. Pro tu druhou půlku to v podstatě neznamená nic, jo, ty prostě neuznávají a prohlašujou za velekrále Ulfrika. No, takže to by byla taková rychlá historická vsuvka. Myslím si, že víc k tomu momentálně nemám co říct. Ale mluvím o tom zkrátka hlavně proto, že se brzy vypravíme do samoty, tak abychom tak nějak věděli, co můžeme očekávat. Prostě hlavní sídlo Skyrimu, ale v tuto chvíli taky hlavní sídlo jaksi odporu vůči bouřným hávům a rovněž sídlo, kde je hlavní tábor císařské legie. Svým způsobem to bude tak trošku území nepřátel, i když samozřejmě záleží, jak se na to budeme dívat, jo. Ale na základě toho, co se nám stalo na samém počátku hry, kdy nás generál Talius chtěl jaksi popravit, tak asi s ním momentálně nejsme zrovna jako kamarádi. Koukám, tady je spousta dalších knížek. Je, tady jsou dokonce velký mapy, no to jsou věci. A tady jsou vlastně jednotlivý državy v obrazení hranice, který mají. Tak vidíte tady tu oblast Riftenu, poměrně velkou, a tady uprostřed to je oblast Bílého průsmyku. Tady nahoře, já to teďka asi nedokážu nějak líp označit, ale prostě to, co je teďka zhruba ve středu obrazovky, tak to je oblast Mortalu. A samota je ještě vejš, tamhle nahoře. Je to, dalo by se říct, poměrně malá oblast, jo? Když se na to podíváte, tak jako ta samota, ta není zas tak velká. Ale přesto je to vlastně hlavní město a má, řekl bych, obrovskou strategickou výhodu v tom, že vlastně stojí u moře. Takže to město je zároveň dost jakoby využívaný přístav. Pojďme se podívat na ty knížky, které tady máme. Třeba se nám tady podaří najít nějakou novou, respektive nějakou, o který vím, že je nová pro nás. Výseň mužů z Askelde? Nejsem si jistý, ale mám pocit, že jsme to nečetli. Nordská tradicionál. Překlad 213 3. věku a Adhenheumští mniši ze starého Anthelu. 50 nocí od domu naposled jsem procitl. Pod vysokou skalou v Jalmarchu se ocitl. Ač mé tělo zemřelo a země pohltila, mysl moje z jeho pouce vymanila. Toulajíc se krajinou mrtvého muže oči, blikající oheň vří a zrak k němu stačí. U malého ohniště tam jeho vrazi sedí, pějí písně bojové, do plamenů hledí. S větrem plul jsem, jak přízrak čistín, sosnovým hájem, tmou černou jak blín. Hranice pohřební tam, pochmurný chor pěla, na křídle větru ke mně jejich píseň zněla. Ať hlasy vaše zazní jasně z nebe združiníci, ať Songarde uslyší je, rozžhne za ně svíci. Naši mrtví udatní ti krve moc prolili, orky elfy zrádné muže dočista pobili. Tvá duše byla v jejich srdcích odvahu dodala, k velikosti hnala je, buď Wulfhartovi sláva. Pak plameně lačné olej již nasytil, spálil těch pár, jež s legií já pobyl. Beze slov pak velebli mrtvé do svítání, všechen popel sebrali, než na pochod se dali. Tiše cestou kráčeli, já za nimi se nes, patách se jim drže, těmhle dětem nebes. Neúnavně stále vpřed, vřesem i návrším, vyčerpání neznali, snad bozy netuším. Rovným krokem s běsem v tvářích neomylně hledali, tábor náš a v něm mé muže brzy k ránu shledali. Bolest mé mrtvé srdce zalila, ty muže já znal, již nebylo záchrany, osud k záhubě je hnal. Orcká hrdla znovu píseň naplnila, já křičel neslyšen, duše hrůzou se zalila. Slyšte nás, předkové, Ismire králi z popela, hleďte na nás s milostí, až rozpoltíme čela. Ti mrtví, k nimž jsi mluvil a o nich jsme ti pěli, ty na sobě teď neseme, jdem s hrdými čely. Poslyš nás a s námi buď v tom boji krvavém, svou udatnost sešli nám, my za tvou slávu jdem. Pak hleděl jsem, div převelký,
jak každý z mužů těch popelem mrtvých pokryl se, zápal jim zrychlil dech. A stalo se, jak pravili, mé muže stihla smrt. Do jednoho je pobili a já býval na ně hrď. Ti popelaví barbaři, ti muži z Askelde, proč stalo se, co činili, na tom už nesejde. Já křičel jsem, řval, zoufalstvím, jak na porážce bík, však bezhlasný ten řev, z nich sotva někdo slých. Pak přece jeden pohled vřel, co jiným skryto jest. Mou duši tesknou zahlédl, starší naznalý cest. Prastará slova zašeptal, vous větrem zavlnil. Tma můj zrak náhle zalila, pokoj dožil se vlil. Oh, nordský písně. Zdá se, že tím jsme tak nějak dokončili tu prohlídku. Obydlí Jarla v dračí síni. Tak nevím, jestli nám dovolej podívat se do Jarlovy ložnice, ale možná by to bylo zajímavý. All this standing around is rubbish. We should be taking the fight to the Stormcloaks. Jo? You know, I saw something near Shimmermist Cave, to the northeast. Some kind of creature, small and wicked. Never seen its like before. Hele, tady mají zbroj a štíty stráží. No jo, ale to by byla určitě krádež. I mostly deal with petty thievery and drunken brawls. Been too long since we've had a good bandit raid. Ain't nobody high and mighty in these halls, except in the Jarl. And don't you forget. Tady nahoře určitě bydlí Jarl. Koukám těch stráží, to je neuvěřitelný, kolik jich tady mají. Pánečku. Ten je tady pěkně vybavený, ne že ne? Ha, v tom by se spalo. Tlachoplách, písně o návratu, to nic. Můžeme si ten měšec vzít? No, nevypadá to, že by to byla krádež. Tak jo, jenom 5 zlaťáků, ale nevadí, aspoň něco. To zajímavé. Má tady dokonce nějaký pěkný oblečení. Circle stones to the southwest. Father says I'm too young to train with the sword, so I practice with my fists. Jo, to určitě kluku. I used to be an adventurer. Radši uhni nebo na tebe šámu a pak uvidíš. Tohle bude dětská ložnice. Takže Jarl má 3 děti. Absurd that you can't cook good sweet rolls in the skeever hole of a city. Cukroví a přitom tady má mísu plných nějakých cukrovinek. Another wanderer here to lick my father's boots. Good job. Co si to dovoluješ, ty spratku? Another wanderer here to lick my father's boots. Mám chuť opraštit. Takový urážky, no to snad ne. I'd be a lot warmer and a lot happier with a belly full of meat. A to bude Jarlova soukromá jídelna. A tohle bude jeho postel. To je jasný. Ale Berengřin kámen, no teda. Berem. Pánečku. No všem, pořád jich nám zbývá najít opravdu hodně. Jsem vážně zvědavý, jestli se nám tenhle ten úkol někdy podaří splnit. Moc tomu nevěřím. Koukám, tady je plná knihovnička. Tohle jsme nečetli. Sbírání jedu ledovcových pavouků. Mé zásoby jedu ledovcových pavouků jsou téměř vyčerpány. Zranění, která jsem utrpěl při posledním setkání s těmito nebezpečnými arachnidy, mi zabraňují, abych si jed nazbíral sám. Proto jsem najal tebe. Sbírání jedu ledovcových pavouků není složité, ale pojí se s ním jistá rizika. Napsal jsem tuto stručnou příručku v naději, že ti pomůže vyhnout se některým chybám, které jsem udělal. Ledovcoví pavouci nejčastěji sídlí v jeskyních.
Tato stvoření se nevyhýbají studenému nordskému podnebí, protože, jak naznačuje jejich jméno, jsou z velké části imunní vůči chladu. Když je jídlo zvlášť vzácné, pavouk vyleze z doupěte a vydá se lovit kořist v divočině. Obyčejně však tito osminozí ďáblové dávají přednost přepadávání těch nešťastných tvorů, kteří zabloudí do jejich jeskyní při hledání úkrytu. Nejjednodušším způsobem, jak najít hnízdo ledovcových pavouků, je hledat jejich velké sítě. Dávej si ale pozor, ať se do nich nezamotáš. Tyto sítě jsou dostatečně silné, aby udržely dospělého muže. Jakmile se některou částí těla dotkneš lepkavých vláken, je téměř nemožné osvobodit se bez pomoci. Také si dávej pozor na strop. Ledovcový pavouk je stejně nenápadný, jako je rychlý. Může se ti spustit na hlavu a než stíneš vykřiknout, můžeš mít jeho tesáky v zádech. A nebo v zadku. Jestli se ti povede najít ledovcového pavouka dřív, než on najde tebe, získání jedu by nemělo být těžké. Protože se tito tvorové spoléhají na sítě, které jejich kořist znehybní, není těžké zabít je v otevřeném boji. Věnuješ-li se magickým uměním, nepokoušej se používat ledová kouzla. Ohnívá magie bude mít mnohem lepší účinky. To je vše. Hodně štěstí a dobrý lov. Nezapomeň, že si můžeš nechat všechny cennosti, které najdeš v sítích pavouků. Čím větší díra, tím větší pavouk. Jo, to je heslo. Jak zabít trola, jasně, jasně. Šegorat opět. To známe. To pravděpodobně taky. I když už si tak úplně jistý nejsem. Koukám, tady je spousta stříbra, no jo, ale to už by byla krádež, to ne. A ten měšec vypadá hezky na dítě. 31, to je dobrý. To je dobrý. Tady ještě jeden, beru. A konec, je to Jarl, ne? A řekl bych Jarl velice bohatého města. Tomu pár zlaťáků chybět nebude. A pak vede tohle. Vypadá to, že tím se dostaneme opět ven. Ale zajímalo by mě, kde to vlastně vylezem. No teda. To je pořádná vyhlídka, co? Máme celé město jako na dlani. A samozřejmě v noci to tak úplně... Krásný pohled není, ale taky to má něco do sebe, jo. Ty zapálený ohně tam, ten kouř unikající z komínu. Ne, to uniká z tamhle těch míst. No, to je jedno. Zkrátka výhled po okolí je opravdu parádní, jako to v každém případě. Ale skákat dolů rozhodně nebudem. Nejsem Spider-Man, radši se vrátíme zpátky nahoru. Need supplies. See Bellathor at his store. Budeme pokračovat v průzkumu tady tohohle Jarlova paláce, který teda rozhodně stojí za to. Tady jsou další vitríny s nějakou dýkou a štítem, ale nic vyloženě zajímavého. No tohle už je o poznání horší postel. Asi tady bydlí služebnictvo. Jsme nečetli. Šílenství Pelagiovo. Možná si pamatujete tu sérii knih o Pelagiovi. Byl to velký válečník, nezničitelný, ale taky totální cvok. Takže tohle bude možná něco podobného. Choris Pelagius Septim, budoucí císař Tamrielský, se narodil roku 119 třetího věku na sklonku vlády svého strýce Antiocha I. Jeho rodina pocházela z království Útěchy, které před jeho narozením požívalo značné vážnosti, neboť Pelagiův otec, král Magnus, byl u Antiocha ve velké přízni. Těžko říct, kdy se choromyslnost nadcházejícího vladaře projevila poprvé, neboť prvních 10 let jeho života bylo poznamenáno šílenstvím zcela jiným. Válkou, která zachvátila celou zemi. Když byl Pelagiovi pouhý rok, Antiochus zemřel a na trůn usedla jeho dcera Kindira, kterou všichni milovali. Ale tato sestřenice budoucího císaře byla nejen dobrou vládkyní, ale i skvělou čarodějkou. Kdyby ale skutečně dokázala
předpovídat budoucnost, určitě by z paláce co nejdříve uprchla. O válce rudého diamantu se vypráví v mnoha učených knihách. Většina dějepravců se shoduje v tom, že Kintru II. O trůn připravil třetí bratranec Uriel, kterého podporovala jeho matka Potema, takzvaná Vlčí královna Samotská. Jo, o ty jsme taky četli, i když ne celou sérii. A vidíte to sami, sídlila v Samotě. Možná až tam budem, tak po ní ještě najdem nějaký pozůstatky, uvidíme. Císařovna se tak pouhý rok po své korunovaci ocitla v císařských šatlavách, kdesi v Glenpointu. Když se princ Uriel zmocnil vlády a přijal jméno Uriel III., celou zemi zachvátila válka. Nejkrutější boje se vedly v provincii Vysoká skála, kde uzurpátor věznil nebohou císařovnu. Pelagiův otec, král Magnus, se nakonec proti uchvatiteli trůnu spojil se svým bratrem Seforem, pročež Uriel III. Obrátil všechnu svou zlobu proti útiše. Pelagius se spolu se svými bratry, sestrami a matkou Uthilou uchýlil na ostrov Direny, kde jejich rodinné sídlo existuje až dodnes. O Pelagiově dětství v Balfiéře naštěstí existuje mnoho písemných záznamů od ošetřovatelů a návštěvníků. Všichni se shodují na tom, že to byl hezký a pohledný chlapec, který se zajímal o sport, magii a hudbu. I když pomineme neupřímnost dvorských diplomatů, Pelagius podle všeho skutečně vypadal jako slibný příslušník Septimovské dynastie, který svému rodu ostudu neudělá. Když bylo Pelagiovi 8 let, Uriel padl v bitvě u Ushidagu, jeho pokořitel Seforus se prohlásil císařem, přijal jméno Seforus I. a po dalších 10 let sváděl neutuchající boje s Potemou. První Pelagiovou bitvou bylo obléhání Samoty, jež skončilo smrtí uzurpátorské královny a zároveň učinilo přítrž i zuřící válce. Seforus pak Pelagia za odměnu jmenoval králem Samotským. V tomto pozdravení již začaly být jeho výstřelky jasně patrné a několik diplomatů si na jeho adresu dokonce dovolilo provést kritické připomínky. Za první 2 roky vlády udivoval pravidelné návštěvníky dvora, mimo jiné i neuvěřitelnými výkyvy v tělesné váze. Například 4 roky po svém dosazení jsme se ve zprávě jistého ebonhardského diplomata mohli dočíst, že se jedná o rozšafného a štědrého panovníka se srdcem širším než jeho mocná hruď. A o pouhých 5 měsíců později prvohradská princezna píše: Král mě vzal za ruku a já měla pocit, že si potřásám s hnátem nějakého kostlivce. Pelagius je opravdu nezdravě vychrtlý. Seforus se nikdy neoženil a skonal bezdětný pouhé 3 roky po pádu Samoty. Jeho otec Magnus proto Pelagiovi jako jedinému žijícímu sourozenci, a tedy i dědici, předal vládu nad provincií útěchou a sám přesídlil do hlavního města jako císař Magnus I. Byl však už starý a proto se pozornost celého Tamrielu obracela spíše ke strážmu a následníkovi trůnu. Není tedy divu, že za takové situace nemohlo Pelagiovo podivné chování zůstat nepovšimnuto a brzy se pověsti o jeho výstřelcích roznesly široko daleko. Jen málo z nich je však zdokumentováno natolik, aby se dali považovat za fakta a ne za výplod rozjitřené fantazie vypravěčů. Z těch dokázaných můžeme například uvést situaci, kdy mladé prince a princezny ze Silvenaru zamkl v komnatě a nepustil je dřív, dokud mu pode dveřmi nepostrčili nepodepsanou listinu o vyhlášení války. Když pak na sobě při jedné slavnosti roztrhl oděv, jeho rádcové došli k závěru, že na svého panovníka musí dohlížet mnohem bedlivěji. V této době se také Pelagius na Magnův rozkaz oženil s krásnou šlechtičnou z rodu temných elfů Katarie Hrádhy. Morští králové, kteří si vzali temné elfky, si takovým činem jen těžko vylepšili popularitu. Historikové se však shodují, že v tomto případě byly hned 2 důvody, proč se k takovému aktu uchýlit. Magnus se snažil stmelit vztahy s Ebonhardem, odkud rodina Hrádhym pocházela. Jeho soused Mungholt byl totiž spojencem říše již od samého počátku a choť královny Barenzie ve válce Rudého diamantu vybojoval mnoho bitev. Oproti tomu Ebonhard potají podporoval spíše Uriela III. A Potemu. Druhý důvod tohoto sňatku byl trochu osobnější.
Katárie byla stejně krásná jako chytrá a jestli existoval někdo, kdo by dokázal diplomaticky skrýt Pelagievo šílenství, byla to jedině ona. 8. druhosevu roku 145 třetího věku Magnus tiše skonal ve spánku. Samotský trůn převzala Pelagiova sestra Violette a on sám se s Katárií předstěhoval do císařského města a společně se ujali vlády. Když prý Pelagiovi při slavnostním obřadu posadili na hlavu císařskou korunu, omdlel. Ale Katárie ho včas zachytila. Takže tuto nehodu mohli spatřit pouze ti, kteří stáli opravdu blízko trůnu. Tuto historku ale, stejně jako většinu dalších, nelze zcela ověřit. Pelagius III. Vlastně nikdy Tamrielu nevládl. Všechna rozhodnutí totiž vydávala Katárie a rada starších, aby se jeho milost v očích lidu ještě více neznemožnila. I přesto se však o jeho vládě vypráví velká spousta pověstí, povídaček i anekdot. Když se prý například na dvůr dostavil argonský velvyslanec z rodu Černé růže, trval císař na tom, že se budou dorozumívat pouze vrčením a výkřiky, čili přirozeným argonským jazykem. Také je známo, že Pelagius byl chorobně posedlý čistotou, takže mnohé hosty časně ráno budilo pečlivé gruntování celého paláce. Jedna nepříliš důvěrhodná pověst tvrdí, že když se vládci jednou nepodařilo najít nikde ani smítko, alespoň se doprostřed komnaty vyprázdnil, aby měli služebníci co uklízet. Když už ale začal návštěvníky paláce napadat a kousat, jeho rádcové uznali, že excesů už bylo dost a tiše ho poslali do soukromé léčebny pro choromyslné. 2 roky po Pelagiově korunovaci tak byla Katárie jmenována správkyní celé říše a oficiálně se ujala vlády. Císař zatím dalších 6 let putoval po různých sanatoriích a podobných ústavech. O tomto období roznášejí v rádcové říše četné klevety. Zlí jazykové například hovoří o různých tajných pokusech a mučení, které byly na nebohem panovníkovi prováděny. Na tom však není ani zbla pravdy, neboť císaři byly vždy poskytovány pouze ty nejlepší služby, jak příslušelo jeho postavení. Vznešená Katárie brzy poté, co se jeho veličenstvo uchylilo, do léčebny otěhotněla, což pochopitelně opět probudilo šuškandu o cizoložství a, což je ještě absurdnější, o spiknutí, které mělo duševně chorého vládce zcela vyřadit ze hry. Císařovna však jasně dokázala, že přišla do jiného stavu po návštěvě cely svého muže a jelikož nemáme žádných dalších důkazů, musíme její tvrzení brát jako fakt. Její druhý potomek, který později po dlouhá léta vládl jako Uriel IV., pocházel z jejího druhého manželství s Lariatem. Jedné horké letní noci v měsíci úsvitníku podlehl Pelagius krátké horečce a ve věku pouhých 34 let skonal v chrámu Kinaret na Bretonském ostrově. Katárie I. vládla ještě další 46 let, než předala žezlo Kassinderovi, jedinému synovi, jehož měla s Pelagiem. Nepříčetné chování Pelagiovi paradoxně přineslo velkou oblibu v jeho rodné provincii, jejíž obyvatelé nejspíš mají trochu zvrhlý smysl pro humor. A tak se zde každého druhého usvítníka, což možná je možná není, datum jeho smrti, záznamy nejsou zrovna nejpřesnější, slaví svátek šíleného Pelagia, kdy je všude dovoleno bláznovství jakéhokoliv druhu. A tak se jednomu z nejméně zdatných septimovských císařů posmrtně dostalo obliby, o níž se mnohým jeho schopnějším a slavnějším předchůdcům může jenom zdát. No, to teda nebyl zrovna ten Pelagius, o kterým jsme četli v těch bájích. Tak rozhodně, jak si nevykonával potřebu to prostřed sálu, to zas asi ne. No, pojďme se podívat, co tu máme dál. Tady máme asi nějaký podzemní prostory. No jasně, tady asi jí služebnictvo. No ano, tady máme. Jsou tu nějaký dveře. To budou pokoje. Ale to asi prohledávat nebudu. To by se asi dotyčným osobám moc nelíbilo. Jsou tu nějaký knížky. Ale tohle jsme nečetli. Dopisy z větrného žlebu.
Následující přepsané dopisy byly vyzvednuty z truhlice, nalezené na počátku 3. věku v jedné samotské budově, která lehla popelem. Jejich adresát však v tomto domě nežil a neví se ani, jak dlouho rodina tuto truhlici vlastnila. Dopisy ale dle všeho vznikly za vlády Jarla Elgriga Nebaldalého, který v 2. věku vládl větrnému žlebu a o němž se dochovalo jen velmi málo záznamů. Můj nejdražší Thessalonie, doufám, že k tobě tento dopis dorazí a že tě vůbec zastihne. Je stále těžší sehnat ve městě papír, ale stále mám nějaké zbytky, co mi poslali městští výběrčí daní. Doufám, že ti nebude vadit domovní vyúčtování na druhé straně. Ve větrném žlebu je chlad jako vždycky, ale to není nic v porovnání s mrazivým srdcem jeho krále. V paláce dennodenně stoupá kouř a je slyšet veselý a my tu přitom máme dřevo a uhlí stěží na zahřátě rukou. Bojím se o malé, ale jsou tak stateční, protože nikdy jiný život nepoznali. Mluvíme o tobě každý den a doufáme, že tě uvidíme již brzy. Tvá Rylie. Drahý Thessalonie, tvá poslední zpráva dorazila v pořádku, ale slíbené zlato uvnitř už ne. Když jsem se o tom zmínila před kurýrkou, pokrčila rameny a bez dalších slov odešla. I když nám tvá slova přináší všem radost, tak bych být tebou téhle konkrétní ženě již nedůvěřovala. Lidé ve městě začínají být dlouhotrvající zimou a tichem otupělí. Hladovíme a nedbalí se ani neukázal, nepromluvil, prostě nic, či by se mu lidu ulehčil. Jeho mák se prý v nočních hodinách procházel po městě a navštěvoval domy. Viděl jsem, jak na jedny dveře kreslí nějaký ohavný symbol. Zdálo se, že z něj kapala krev, než zmizel jako písek ve větru. Dalšího dne již nedýchal nikdo, kdo tam bydlel. Jednu mou známou, která uklízí jako služebná, pak poslali ten dům uklidit. Mluvila tu přede mnou a před dětmi o těch nejhrůzostrašnějších věcech, ale raději tě ušetřím detailů. Nejhorší na tom všem je, že ten dům král podporoval. Pokud je tohle schopný udělat svým přátelům, co asi čeká nás ostatní. Ale nenech se tím zbytečně znepokojovat a vyrušovat od důležitějších věcí. Všichni víme, že děláš vše, co je v tvých silách, abys nás odsud dostal a modlíme se za tvůj úspěch a rychlý návrat. S láskou, Rylie. Následující dopis byl naškrábán na kus látky něčím, co připomíná uhlí. Tessa, doufám, že ses nakonec nepokoušel o... To je nečitelné, snaha je důležitá, ale naše utrpení musí zůstat. Opět nečitelné, odveta může být rychlá a děsivá, pokud ti na mě již nezáleží, mysli alespoň na své nečitelné, stejně tě miluji, R. Drahý Thessalonie, ty dny ubíhají a za tu dobu ses nám ze samoty vůbec neozval. Řekla jsem dětem, že máš prostě moc práce, ale je pro mě stále těžší vymýšlet nové výmluvy. Jestli už nám dále nemůžeš posílat peníze, chápu, že snažit se do města propašovat cokoliv cenného je marná snaha. Tak nám dej alespoň vědět, že stále žiješ a že usiluješ o svobodu větrného žlebu. A co se týče té věci, kterou jsi zmínil předtím, nemusíš si dělat starosti. Se vším tím nedostatkem jídla už pro mě není až tak důležitá. Navždy tvá Rylie. Můj nejdražší, jsme moc rádi, že jsi nám opět napsal. Prosím, odpust mi tu nabubřelost hladovějící mysli. Snědli jsme už všechny zásoby jídla ve sklepě, i když jsme si dopřávali jen ty nejmenší příděly. Vidím, jak tváře malých hubnou a mé srdce pláče za ně. Tak či tak, jsou opravdu stateční. Mám pocit, že se o mě starají víc, než já o ně. Prosím, přijeď domů. Chtěla bych zas jednou vidět tvou tvář. R. Tati, máma mi řekla, ať ti napíšu, že tě milujeme a že nám chybíš. Máma je teď hodně unavená, ale má hodně návštěvníků, takže jsme hodní a pomáháme jí. S láskou, Stefl a Šapl. Thessalonie, už nemám moc času. Město konečně povolilo, brány paláce nás už nezadrží. Za chvíli začne steč. Shromáždila jsem všechny, kdo ještě mají vůli žít a pokusíme se vzít štěstí do vlastních rukou. Doufám, že tě tam na druhé straně někde uvidíme.
modli se za nás, jako jsme se my modlili za tebe. Tvá Rylie. A jak to dopadlo, to už tam není, asi ne moc slavně. Ha, tohle vede někam dál. Do dračí síně. Wow, co pak tu máme dál? Hromadu knížek, ale ty bychom už měli znát. Tady jsou nějaký dveře. Skoro zavalený tím senem. Je tu nějaký sklad. A další dveře ovšem. Ty se nedají otevřít, na to bychom potřebovali ten správný klíč. Ale čert ví, kde ho sehnat. Jo, to jsme opět tady v té hlavní síni, tentokrát v kuchyni. Koukám, že tady jsou dost dobře vybavený, spousta zeleniny, masa, chobotu, koniny. No teda, tohle bude asi cesta do místního žaláře. Mohli bychom se tam podívat. Místní šatlava. Tak co? Tamhle tak vypadá, že už má dost. Tady je kanál. Pod náma jsou ještě nějaké další místnosti. Tamhle jsou dokonce nějaké dveře. Teda jestli tohle je celá, tak to není špatný. Ale nikde tam nevidím postel, to možná bude nějaký místo pro stráže. Koukám, že tady jsou vybavený. Co pak je asi v tom obrovském sudu tam vzadu? Kam pak to vede? Jo, tady budou pokoje pro stráže, jasně. Sice nic extra, ale řekl by, že jim to stačí. No, Lord Legagan. Ohleme se. It was you, wasn't it? I should have known better. My se přece známe. Jo, divím se, že nejsi na druhé straně mříží. Možná má nějaký vycházky nebo tak něco. I hope you're proud of yourself. No, možná seš nevinej, ale to víš, člověče. Postavil ses proti černošípkům z Riftenu. A koukám, že už ho někam vedou. Máme tu ještě nějaký další povedený vězně. Tato cela je prázdná. Tady taky nikdo nevidím. Just don't go burning down any buildings. Koukám, není tu zrovna moc odsouzenců. Don't think you can barter with me like one of those damned shopkeepers. A na to, že tenhle je odsouzený, tak se má nějak dobře, řekl bych. Možná si to dokázal zařídit. Tohle by nás dovedlo ven do bílého průsmyku. Ale já bych tady v paláci chtěl navštívit ještě jedno místo. Asi už tušíte. Četli jsme a dokonce slyšeli o tom, jak kdysi dávno, jakýsi slavný jarl dokázal tady v tomhle paláci chytit draka. Přece není možný, že by ho přechovával tady. Tady musí být nějaký místo, nějaký obrovský místo, kam se takový drak vejde. A já bych ho chtěl vidět. Teda, myslím, že jsme ho našli. Tak tohle je ono, tomu říkám okno, to je něco. Takže tady kdysi dávno, před mnoha a mnoha lety, dokonce tady jsou ještě obří řetězy, byl držený drak. Teďka je to tady víceméně prázdný, ale zase je odsaď parádní výhled na okolí. To se musí nechat. Naproti nahoře taky asi nic jiného není. Pojďme se podívat tamhle k tomu stolu. Řekl bych, že když je venku pěkně, tak tady jarl pořádá nějaký ty hostiny. Sice ten stůl není zase tak velký, ale rozhodně se k němu vejde dost lidí.
Není to špatný, takhle, taková venkovní grilovačka, to by šlo. No a myslím si, že tímhletím výhledem, tady teda kvůli tomu, že noc není úplně nejlepší, ale to nevadí, se rozloučíme. A nejenom, no, radši blíž nepolezu, jo, radši ne. Bylo by možná hezký vylíst tady nahoru na ty hradby a dívat se z nich dolů, ale nebudeme riskovat, že spadneme. Zkrátka, tímhletím výhledem se loučíme nejenom s touhletou epizodou, ale i s touhletou, dalo by se říci, kapitolou. Dokončili jsme kapitolu 1, berte to v úvozovkách, jo? Ale já si to prostě takhle rozděluju. Kapitolu 1, která se odehrávala v Riftenu. Prozkoumali jsme město Riften a blízký okolí, včetně všech dvou vesnic, které tady jsou. Teď jsme měli kapitolu 2. Navštívili jsme město Bílý průsmyk a prozkoumali jsme okolí, včetně opět jedné až dvou vesnic, které tady jsou. A příště, v příští kapitole, se vydáme do Samoty. To je tady. Bude to dlouhá cesta, to pochopitelně. Koukám, tady je vesnice Orku, takže možná bychom to mohli udělat tak, že nejprve zamíříme tam, tady navíc máme úkol, a pak to vezmeme nějak jakoby tady nahoře po pobřeží do Samoty, že zkrátka nepůjdeme tou nejkratší cestou, ale cestou úkolů, který tady máme. No, uvidíme, ještě se musím rozhodnout. A v každém případě příště nás čeká Samota. Je mi trošku líto, že v této oblasti Bílého průsmyku se nám nepodařilo najít žádný daedrický artefakt nebo masku dračího kněze. Prostě nic opravdu unikátního a jedinečného. Sice je pravda, že jsme našli několik unikátních zbraní, jako třeba ty dvě zbraně tady, tady z Volumrudu, jaký používal ten přízrak toho chlápka, toho jazyka, nebo třeba jsme získali tu zhoubu kopřiv. Ale i když to jsou unikátní věci, tak není to zas až tak jakoby hodnotný, zas až tak surový jako daedrický artefakty nebo masky dračích kněží. Ale věřím tomu, že v oblasti Samoty už se nám podaří nějaký takový věcičky prostě najít a získat. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že si náš kompletní skyrimovský gameplay zatím užíváte a příště nás čeká hlavní město Skyrimu, respektive teprve cesta k němu. Z mé strany je to vše, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího pokračování Skyrimu.